Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Pan VK i Vítek jsou připojeni, jsou tu společně se mnou, oba zdravím, ahoj. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdraví Vítek a doufáme, že se budeme dnes slyšet krásně, čistě, nepřerušovaně i nevypadávaně, takže zdravím všechny a přeju krásný pátek. Snad ano a hezký večer, je to vaše pánové. VK, taky ahoj. Ahoj, ahoj Vítku, ahoj Helenko, tak já se zdravím, teda zdravím, vás zdravím, ale já se omlouvám, zase jsem se zpozdil, no, takže hned začneme a pustíme se do prvního tématu. Určitě začínáme relativně včas, takže si dáme malou pauzičku v 8 hodin nebo kolem 8 hodiny, až dobereme témata. Máme jich 5, takže se směle pusme do prvního, abychom to všechno stihli. Zániky národů nastanou střetem mezi kohortami generace X a z procesy budou kopírovat Calhounův experiment s kolonií myší. Social Justice Warriors a fenomén genderismu stělesňují v České republice gardy milionu chvilek a umělecké fronty, která v novém songu vyzývá ke svržení prezidenta i premiéra. Degenerativní procesy ve společnosti mají původ v genetických změnách generace Z, která připomíná závěrečnou fázi vymírání myší kolonie. Jedná se, jak všichni víme a určitě jsme všichni zaznamenali, o politickou agitku v tradice angažovaného umění, jak je u nás v České republice zvykem, který naspívala Bára Baziková, Pýcha předchází pád. Ale co můžeme číst v tomto politickém popěvku, VK, co, jaké signály vysílají? No, já opravdu jako nemám velkou radost, že probíhají tady ty procesy, protože ten song, kde vlastně hlavní roli hraje, nebo řekněme, představuje Bára Baziková, která vlastně má ten takzvaný vocal lead, to znamená ten hlavní pěvecký tah v tom refrénu, tak vlastně se ukazuje, že znovu se vracíme do dob takzvané politické písně Sokolov. A to je zvláštní proces. Po 30 letech by někdo řekl, že společnost se někam posunula vývojově. Představa, obecná představa je, že když máte jakoukoliv společnost, tak její vývoj jde směrem k pokroku, nějakému vývoji. To je taková ta ukotvená představa, že člověk se
narodí, to znamená vyrůstá, neustále vlastně získává více a více informací a snaží se aplikovat na ten pohled personální, na pohled objektivní celé společnosti. Problém je v tom, že ono to už takto nefunguje. Ten song v podstatě útočí proti výsledkům demokratických voleb v České republice. A nejenom, že to je skandální, ale určité části společnosti, to znamená, můžeme říkat těm chvilkařům takzvaně, nebo podporovatelům Milionu chvilek, kterých rozhodně není málo, to je třeba říct tady, tak už není vůbec hloupé a není vůbec trapné se politicky angažovat i, řekněme, v takovéto mediální podobě, že dělají ze sebe úplné blázny. No a ještě horší výraz je ten, že nacházejí pro takovéto své chování podporu u v ovozavkách společenských kádrů. To znamená v médiích, na takzvané kulturní frontě, ale konec konců i v České televizi. To znamená, že ten proces vychází jakoby samozřejmě z určité části společnosti, ale zároveň vzhledem k tomu, jakou oni mají mediální podporu, tak je narativem celé společnosti, to znamená celé České republiky. Oni mají tu sílu mluvit jménem podstatné části občanů České republiky. A samozřejmě, že nemluví. K tomu nemají mandát, ale ten mediální narativ oni zcela ovládají. Já k tomu řeknu důležitou poznámku. My jsme o tom vlastně už několikrát hovořili, ale když se dělají nějaké demonstrace za nějakou věc, ať už je to dobrá věc, nebo nějaká špatná věc, to je jedno, tak oni dokážou dostat na to náměstí a zcela jako můžeme říct, že to není přehrané, stovky tisíc lidí. Na ten Václavák, na tu Letnou, oni dokážou ty stovky tisíc lidí tam dostat, což nedokáže nikdo jiný. To znamená, že co to vlastně vytváří potom v té společnosti? No pocit, že oni disponují společenským právem měnit procesy z ulice. No a to, že jim to funguje, to znamená, že jim to prochází, je kvůli tomu, že se jedná o generační střet mezi skupinou obyvatel, která vyznává úplně jiné generační hodnoty, než řekněme zatím ještě stále většina obyvatel České republiky. A proto vlastně já jsem publikoval tady ten poslední článek teď před nějakou chvílí, protože on vlastně vychází z té mé poslední knihy, která vlastně už je distribuována, myslím, že už Adam ji začal rozesílat. Takže ten výraz v podstatě vychází z toho, že ve společnosti dochází samozřejmě k fašizačním procesům. Asi všichni shodneme, že útoky proti prezidentu republiky, proti premiérovi, kteří všichni, nebo oba dva, jsou výsledkem nějakých demokratických voleb, nad kterými rozhodně my nemusíme nějak juchat a jásat. Rozhodně bychom se tam představili někoho mnohem, mnohem lepšího, ale je tady skupina lidí, která zkrátka má přesvědčení, že má právo svrhnout vládu řevem z ulice. A na jejich podporu vystupuje takzvaná umělecká fronta. V tom songu, který vlastně zpívá rapper Galen a Bára Basiková vlastně tam zpívá ty vokály v refrénu, tak tam dochází v podstatě jakýmsi já říkám jako výrazům a požadavkům, aby odstoupil premiér republiky, aby podal demisi prezident republiky,
To znamená, jsou to útoky proti Andreji Babišovi, útoky proti Miloši Zemanovi a získává to jakousi prostě mediální podporu. Dokonce tam zaznívá výhrůžka, že buďte rádi, že to neřešíme jako kdysi s odkazem na defenestraci samozřejmě. No, jako co to je? Teď si představte, že takovouhle písničku by naspívali voliči a podporovatelé třeba SPD. A nebo třeba a nebo, Ortel, to by byl řev. A nebo Ortel by to naspíval, jo, na podporu nějaké kauzy, nějaké věci, nějakého pronárodního cílu. Okamžitě by se tím začala zabývat policie, že to je vyzývání k něčemu, že jsou tam nějaké výhrůžky, okamžitě by se spustil obrovský řev, že někdo nerespektuje výsledek demokratických voleb, že někdo chce někoho odvolávat a že někdo vyzývá, někdo tam vysílá nějaké výhrůžky, že buďte rádi, že jsme to neřešili jako dříve, to znamená, že někdo někoho vyhodí prostě z radnice a oni tam pouští vlastně i tu ukázku z té pohádky, myslím, že to je Pyšná princezna, ta babička, jak tam říká, že toho krále kazy světa, že hnali a tak dále, tak dále. Je to samozřejmě jakoby přirovnání na vládu Andreje Babiše a na Miloše Zemana. To jsou jakoby signály, které jsou jako tím vysílány. A jak říkám, kdyby tohle to naspíval Ortel a nebo jakákoliv jiná skupina na podporu jiné kauzy, to znamená třeba nějakého národního spolku, ať už by to bylo SPD, nebo by to byla Trikolora, nebo někoho na jiné straně politického spektra, tak by z toho byl zkrátka obrovský skandál a všichni by to řešili, jak je to možné. V jejich případě to zkrátka nenastává. Oni jakoby si získávají nějakou podporu a mají podporu i od České televize a od veřejnoprávních médií a doslova vyhrožují, jako počkejte až toho 16. za ten týden v sobotu, že to bude ta velká demonstrace na Letné v předvečer vlastně 17. listopadu, tak jakože tam to jako prostě ukážou, kolik jich tam je a v podstatě si jako uzurpují právo rozhodovat z ulice o tom, kdo bude prezidentem a kdo bude premiér. To znamená v předvečer 17. listopadu 30. výročí. No a odkud vlastně pocházejí tyhle procesy, tak my o tom mluvíme vlastně pravidelně v našich pořadech, já o tom pravidelně píšu, ale jsou určité souvislosti, které já jsem do té knihy nedával, protože očekávám, že budou ještě záležitosti vývoje, společenského vývoje. Každopádně uvolnil jsem vlastně tady ty další informace do toho článku z toho důvodu nebo s odkazem vlastně na určité údaje z té nové knihy, abych vlastně rozvinul a vysvětlil to, čemu budeme v nejbližší době čelit, můžeme říkat v celé západní společnosti, ale můžeme to stáhnout i jmenovitě k České republice, konkrétně, specificky. Část společnosti je definována typickými projevy a znaky chování takzvané generace Z, to znamená nové společenské kohorty, kterou můžeme definovat věkem. No prostě ti, kteří se narodili okolo poloviny 90. let a později. To je takzvaná generace Z. A pokud ji porovnáme s takzvanou generací X, to znamená generace, která vlastně začala někde okolo roku 1960-61 až do roku 80, nepřesně vlastně řekněme, časově označeno jako Husákovi děti, přičemž to byly vlastně 70. let a počátek 70. do roku 78, 79 a tak dále. Ale to je jakoby to přibližné určení, protože na západě
se vlastně označuje generace X zhruba od toho roku 60, to znamená 60. léta, generace hippies a tak dále, a tak dále. Ten přesah v komunistickém sektoru za železnou oponou byl do roku 80, od roku 60 do roku 80. A právě generace X je jakousi, můžeme říct, poslední generací, která zachovává objektivní hodnotové rysy takzvané západní civilizace, přičemž už právě uvnitř ní, této generace X, se nacházejí projevy, které jsou popsány v onom experimentu doktora Johna Calhouna, který vlastně koncem 60. let, v roce 68, zahájil projekt na, nebo laboratorní pokus na kolonii myší, kdy zjišťoval, co se stane v uzavřeném habitatu, to znamená výběhu myší, kde vlastně na začátku umístil dvě myši a po 4 letech populace narostla do takové výše, že se začaly projevovat degenerativní projevy u těchto myší. A co vlastně ten experiment popisuje, je do značné míry velmi zásadní a klíčové, ale v tom pokusu je jedna nepřesnost, velmi zásadní nepřesnost, která spočívá vlastně ve výsledku toho, co bylo během tohoto testu objeveno, co bylo nalezeno. Doktor Calhoun toto označuje jako takzvaný behavioral sink, nebo behaviorální výpust, když to můžeme takhle nazvat, kdy při určitém objemu populace, velmi vysokém počtu populace na omezeném prostoru, dochází k jevu, kdy celá společnost začíná degenerovat a postupně úplně zanikne a vyhyne. Doktor Calhoun tohleto připisoval onomu faktoru přelidněnosti. Nicméně to nefunguje. On to nemohl vědět, protože on výzkum ukončil v roce 72 a v tehdejší době, to bylo v době vlastně ještě před zavedením petrodolaru Nixonem, to znamená v té době ještě on neviděl ty společenské a globalizační procesy, které budou probíhat. Kdyby je viděl, tak by své závěry svého výzkumu přehodnotil. Proces takzvaného behaviorálního synku, to znamená, že při velké populaci myší v daném projektu dochází vlastně k nastartování jejich degeneračního procesu. Není to způsobené vysokou populací. V případě lidí bychom mohli říct přelidněnost. Tenhle ten poznatek byl zjevně chybný. Samozřejmě on se na to díval v pořádku, on zjistil, že tam dochází k procesu nastartování degenerativního procesu, ale měl za to, že to je způsobené přemnožením populace myší. V případě lidí bychom říkali přelidnění. Jenže ono to tak není. A proč? No protože máme z globalizace v dnešní době jasný důkaz. Ten důkaz je Čína, Indie, Brazílie. To jsou 3 země, které v rámci globalizace nastartovaly obrovský populační růst, který samozřejmě se snaží nějak moderovat, nějak ovlivňovat. Vy jistě víte, že co se stalo v Číně, myslím 2 roky zpátky, když tak mě opravte, Čína zrušila politiku jednoho dítěte. Čína oficiálně, to znamená, Čína už přestala regulovat populaci. A vidíte, že Čína nejenom, že nedegeneruje při tak obrovské populaci, nevidíte to ani v Indii, nevidíte to ani v Brazílii, kde jsou obrovské chudinské čtvrti, jo, kde je obrovská populace a nedochází k procesům nějakého vymírání. K
To znamená to, že někde je přelidněnost, samozřejmě s sebou nese projevy snížení bezpečnosti, zvýšení kriminality, to zcela jednoznačně. Nese to sebou projevy indukce chudoby, zcela jednoznačně, ale nikde nejsou registrovány procesy jednak degenerace a zároveň i ztráty takzvaného libida, což vlastně zjistil doktor Calhoun v oné populaci myší, kdy neměli zájem se množit. A tohleto nevidíme v globalizovaných přelidněných, kdybychom mohli říct přelidněných společnostech. Naopak, tam prostě není vůbec porodnost ovlivněna. Ale kde je ovlivněna, je bílá rasa. A ta rozhodně není přelidněna. To znamená, závěry doktora Calhouna a jeho experimentu jsou chybné v tom zjištění, že proces onoho degenerativního projevu a vymírání je způsoben velkou populací a velkým přemnožením. Tak to není. On zjistil fenomén, který nemá s přelidněním a respektive s přemnožením určitého druhu živočichů naprosto nic společného. Toto je proces, který je přímo zabudovaný uvnitř genetické výbavy. Je to počet genových iterací. Jinými slovy, je to počet, kolik generací může živočich, člověk nebo jakákoliv jiná entita mít v rámci takzvaných generačních iterací, než dojde k nastartování procesu takzvaného autoregulus mechanismu. A doktor Calhoun v té době samozřejmě o nějakém mechanismu autoregulus nevěděl, mohl ho tušit. On ho výborně popsal, nazval ho jako behaviorální sync, ale není způsobený přemnožením živočichů nebo přelidněním, pokud je to vztažené k populaci lidí. Je to způsobené podpisem, určitým kódem, který je uvnitř genetické výbavy civilizace. Bílé civilizace. A důkaz je objektivní v nejvyspělejších společnostech bílé civilizace, kde probíhá největší proces takzvaných autogenocidních degenerativních procesů, kdy jednotlivé národy bílého muže a bílé ženy nejsou schopny bránit vlastní životní prostor. Někdo chce tvrdit, že jsou to přemnožené společnosti, kde lezou po hlavě lidi mezi sebou, protože jich je tam moc. Přece vůbec ne. Nejtvrdší a nejbrutálnější degenerativní procesy probíhají v nejvyspělejších zemích bílé civilizace, jako je Skandinávie, kde je naopak nedostatek lidí. To znamená, že to není způsobené přemnožením, ale nastartováním degenerativních procesů v jednotlivých iteracích bílé civilizace. To znamená, přemnožení a přelidněnost s tím nemá nic společného. Je to iterační proces. To znamená, je to vztažené k takzvaným generaci. A my, když se podíváme na generace X, Y a Z, tak vidíme raketový sestup kvality života a nastavení hodnotových rámců bílé civilizace. Když si vezmete bílou populaci takzvaných baby boomers, to je generace V, nebo dvojité V, ale to se nazývá jako baby boomer, to znamená generace po roce 45, zhruba do roku 60. Tak u této generace, takzvaných baby boomers, nevidíte vůbec žádné znaky degenerativních procesů. To je generace, která ještě nebyla žádnými degenerativními procesy zasažena. Generace X už zasažena je. Podívejte se na video s Bárou Pasikovou. Ona je generace X. Pan Ondřej
Havlík, herec, také rok 63, generace X, to znamená herci, takzvaná kulturní mediální fronta, která vystupuje v tom klipu, to už je všechno generace X, která volá po svrhávání vlády a vítají migranty a de facto se projevují jako takzvaní sluníčkáři. No a co další generace? Generace Y, takzvaní mileniálové. To znamená narození zhruba od toho roku 80, zase zaokrouleně 80-85 až rok 95. Jo? To znamená narození v tomto úseku. Tak ti už podporují ony sluníčkové procesy ještě větším procentem než ta skupina lidí z generace X. No a poslední generace, generace Z, nyní po roce 95, která vlastně teď vyrůstá, teď vychází ze škol, minulý rok byly poprvé u voleb a tak podobně, jo? To znamená, to jsou ti mladí teď. Tak ti budou řídit procesy a to jsou právě oni, Mikuláši, Minářové, mladí, kteří řídí statisícové demonstrace v ulicích. To je generace Z. To jsou ti mladí, kteří chodí za babičkama a za dědečky a říkají jim, nečtěte tu alternativu a křičí na ně. To jsou ti youtubeři, kteří mají takové ty jednoduché náhledy na život. To znamená ta nová generace, která ovlivňuje veřejné mínění. A bylo něco takového v generaci X, anebo dokonce v generaci takzvaných baby boomers, po druhé světové válce, nebylo. To znamená, ty procesy, které probíhají v rámci dnešní takzvané nové generace, generace Z, jsou projevy degenerativních procesů. A my to samozřejmě víme, my o tom hovoříme, já o tom píšu články, mluví se o tom, že dochází vlastně ke generačnímu střetu, kdy tady je skupina mladých lidí, která je globalisticky potvrzená, která se necítí být vlastenci, která se cítí být takzvanými kosmopolity, už nechtějí být Češi, ale chtějí být Evropany, to znamená globalizovaná mládež. A pokud se mluví o takzvaných, já nevím, konspirační servery a proruské servery a tak dále, tak de facto s těmito lidmi dokonce nemůžete už mluvit ani na faktografické úrovni, nemůžete se s nima vůbec bavit, protože oni vás vůbec nebudou poslouchat. Tohle to potvrdí mnoho lidí, pokud máte, já nevím, vnoučata tohleto a trochu se zajímáte o to, co vlastně oni říkají, jako řekněme pravnoučata, nebo ne pravnoučata, ale vnoučata, co říkají a s kým se vlastně stýkají a jak vlastně mluví mezi sebou, tak najednou zjišťujete, že ta generace de facto nemá už ty ukotvené hodnotové rámce, jaké měla generace, která vlastně vyrůstala po druhé světové válce, těsně po. To znamená, že západní civilizace najednou se začíná jakoby vyvíjet směrem, který už není progresivní, ale má charakter degrese. To znamená úpad směrem dolů. Už máme proto mnoho důkazů. To znamená proces simplifikace ve společnosti, zjednodušování, stále více řekněme, procesu ve společnosti už se neřeší takzvaně manuálně, ale elektronicky. To znamená, ta společnost se vyvíjí nějakým směrem, který přestává zahrnovat lidský faktor. A když si potom pustíme to video, tak tam vidíme úplně jiné lidi, kterých nerozumíme,
Díváme se na ně a myslíme si, že jsou to provokatéři, díváme se na ně, jako že to je pražská kavárna a je to umělecká fronta a zpívají tam proti Zemanovi a zpívají tam proti Papišovi a vyzývají k demisi a pořádají statisícové demonstrace. Jenže pravda je taková, že oni nepotřebují de facto dělat nějaké obrovské velké kampaně, protože oni představují a stělesňují už úplně jiné společenské hodnoty. To znamená, je to střed civilizací uvnitř civilizace. Generace lidí, skupiny lidí jsou v nepřátelském postavení vůči jiným generacím. A ten střed není opřený o ideově, ideologický rámec, jenom abychom se mluvili v těchto intencích, to znamená, že mladí kritizují staré. Tohle to je válka. Mezigenerační válka, která probíhá v jakémsi étosu, kdy mladí de facto říkají, že staří dělají špatné řídící procesy. To znamená, že to, koho si lidé zvolí ve volbách, tak může být měněno a likvidováno z ulice. No a tyhle ty procesy jsou procesy zcela zjevně degenerativními. Vidíte to vlastně na úrovni vzdělání, snaha o simplifikaci, zjednodušování maturit, zánik jednotlivých prvků národa, to znamená jakési, řekněme, takové ty atributy, jako je láska k vlasti, podpora kultury, národní kultury, přebírání cizích hodnot, více angličtiny než češtiny, zjednodušování maturit. Tohle to všechno v podstatě vede k situaci, kdy celá společnost je de facto v dnešní době stavěna do role my a oni. To znamená ten konfrontační styl. No a my se na to můžeme dívat jako v tom smyslu, že kde se to bere, kde se projevují ty změny, odkud se berou, že najednou vidíme ve společnosti, že muži už nevypadají jako muži. To znamená, jsou tak obrovské procesy jakoby zženšťování mužské populace ve společnosti. Proč najednou dochází ve vyspělých, bílých, civilizovaných zemích k situaci, že obyvatelstvo přestává chránit svůj životní prostor před cizími etnickými invazními druhy. To znamená, to jsou objektivní procesy. Já chci říct jednu důležitou věc, že znovu, kdyby se jednalo o problém přemnožení populace, to znamená degenerativní proces byl nastartován přemnožení, tak bychom to viděli. Ale tyto degenerativní procesy neprobíhají kvůli přemnožení. Vůbec. Norsko naopak. Norsko není vůbec nějak přemnožené. Mají nedostatek lidí. To samé Švédsko. To samé Finsko. To jsou nejvyspělejší země bílé civilizace vůbec s nejvyššími sociálními standardy a probíhají tam úplně stejné, identicky totožné degenerativní procesy. Vítání migrantů, vítání černochů, vítání Arabů. A jakmile oni si je nasunou, tak Arabové je začínají vraždit, začínají je znásilňovat. A společnost se nedokáže bránit a oni je pořád dokonce omlouvají. Oni provedli teroristický útok, oni tam znásilnili několik žen, oni je pobodali. A co udělá bílá společnost? Bílá společnost řekne, oni byli duševně nemocní. On provedl teroristický útok, najel autem na vánočních trzích. No on byl duševně nemocný. On shodil ženu a dítě pod vlak. No, on byl duševně nemocný. To znamená, ta bílá civilizace se nedokáže už dokonce ani bránit. A někdo řekne, tohle to přece neříkají lidé, to říká ta vláda těch sluníčkářů. Proboha, tohle to je omyl.
To nesvádějte na politiky. A proč? Z jakého důvodu? No, protože ta společnost, ty politiky volí do těch funkcí. Proč myslíte, že tady v Německu vyhrává volby Angela Merkel? Kvůli tomu, že tady je příliš vysoká populace? Že by tady Němci byli přemnožení a tím, že jsou přemnožení, že by začali degenerovat? To přece pro Boha není pravda. Je to proces autoregulus. To znamená počátek a nastartování genetické degenerace jednotlivých bílých národů zevnitř genom. Proces autoregulus, popsaný v kapitole 2 syndikát. To znamená, že čelíme objektivnímu procesu, který není indukovan. Ono se hovoří o tom, že tyhle ty degenerativní procesy, jako je, že muži jsou zženštilí a že ženy jsou neplodné a přestávají být vlastně sexuálně aktivní a snižování populace bílé rasy a tak dále, že to je způsobené takzvaně indukčně nebo induktivně, to znamená způsobené zvenčí něči. Potraviny, znečištění potravin, chemizace, ftaláty, polychlorované bifenyly, to znamená znečištění vody, pitné vody, látky obsažené v lécích, v očkování a tak dále. To, kde se nachází omyl v této úvaze, je v tom, že všechny tyto látky samozřejmě působí na degeneraci bílého genomu zcela jednoznačně, ale pouze ten proces urychlují. Nespůsobují ho, pouze urychlují. A to způsobování je právě nastartováno genetickými změnami v genomu bílé rasy, bílé civilizace. A to z toho důvodu, že tyto degenerativní procesy probíhají napříč celou bílou rasou na celé planetě. Nejsou omezeny tyto změny politickými režimy. Nejsou omezeny geograficky. Probíhají v Evropě, v jižní Evropě, v severní Evropě, ve Skandinávii, ve Spojených státech, v Kanadě, i v Rusku, i v Austrálii. To znamená, jsou to procesy, které probíhají bez ohledu na politický režim, který je ukotvený, bez ohledu na čistotu nebo znečištění životního prostředí, protože všichni asi uznáte, že jestli někdo někde žije zdravě, tak jsou to právě skandinávské země, kde mají čistý vzduch, čistou vodu, čisté potraviny, hodně ryb tam jí samozřejmě Skandinávci, takže kde by tam pro Boha byly ty degenerativní procesy indukovány, když tam mají čisté jídlo, čistou vodu. A přesto ty degenerativní procesy tam probíhají. To znamená, vidíte, že to není způsobené přímo indukčně, to znamená, že by byly tyto degenerativní procesy způsobovány právě, řekněme, chemizací a hormony ve vodě a tak dále a tak dále. Vidíte, že tím to není. A přesto probíhají i v těchto čistých, v uvozovkách čistých zemí, kde mají všechno čisté, potraviny a vodu a tak dále. No, protože ten genom má stejný původní základ. Má počet generačních iterací nastavený jako počítadlo. To znamená, tím se dostávám vlastně už k té knize, že ten nastartovaný proces od okamžiku vzniku bílé rasy má počítadlo, které má expirační fázi. To znamená, to počítadlo se blíží k nule. To znamená k resetu. A proto probíhají degenerativní procesy v bílé rase bez ohledu na politický režim, bez ohledu na geografickou polohu, bez ohledu na kvalitu společnosti, na kvalitu jídla, na kvalitu potravin. Probíhají objektivně ve všech zemích bílé civilizace. A proto vlastně já jsem cítil potřebu uveřejnit tady ten článek, abychom pochopili, že zase v návaznosti na tu novou knihu, protože tam
se objevují velké otázky, které tam nejsou rozvinuty, protože to jsou velice komplikovaná témata, tak se objevují otázky právě ve vztahu toho, jakým způsobem vůbec bude se vyvíjet civilizace, nebo můžeme říkat takzvaná západní civilizace. Někdo říká, což já teda odmítám ten výraz, ale znovu, to je takzvaná židokřesťanská civilizace, jakým způsobem se bude odvíjet. No a tohleto přesně je odpověď na to, co se bude dít. To znamená, Calhounův experiment je zásadní klíčový v tom, že doktor Calhoun vlastně po těch 4 letech, v roce 72, kdy experiment skončil, tak on zjistil proces, který ale ještě v té době neuměl pojmenovat. On ho nazval behaviorální sync a myslel si, že je způsobený přemnožení. Není způsobený přemnožení. Je způsobeným vypršením expiračního počítadla lidského genomu. V tom případě myšího genomu, který je velice krátký, který se pohybuje někde okolo 10 až 15 generací, poté se nastartuje autoregulus a generace myší zhruba okolo čísla 25 hyne a vymírá. Protože počítadlo u genomu myší má krátký počítací cyklus jednotlivých iterací. Jenom pro vaši představu, ta degenerace v té závěrečné fázi vymírání myší vypadá potom tak, že jednotliví zástupci populace jsou úplně sterilní, jsou neplodní a ti, kteří jsou plodní, tak rodí mláďata, která mají pohlavní problémy, nelze u nich určit pohlaví, nejsou ani samci, ani samice, postrádají plození, mají obrovské problémy s vrozenými nemocemi, vadami, alergiemi. No co vám to připomíná? Jaké jsou to procesy? Která civilizace má problémy s nárůstem Alzheimerových chorob, s nárůstem Parkinsonu, s nárůstem alergií na úplně všechno, co si dokážete představit, kdy malé dětičky jsou alergické pomalu i na prdnutí, úplně na všechno. No ano, to je bílá civilizace. Jednotlivé generace bílé rasy jsou důsledky nastartování autoregulus mechanismu v bílém genomu. To znamená, tím se dostáváme k vysvětlení toho, proč globalčiky, a to je důležité, proč najednou tak urychlují procesy směrem k singularitě. To znamená, obrovské prostředky jsou vrhány do umělé inteligence, jsou vrhány do rozvoje, no, můžeme říkat, takzvaného umělého neokortexu. To znamená, aby byla možnost jednoho dne přenést vědomí člověka do jiného těla, které nebude už odsouzeno na fungování v biologickém těle, jehož genom má nastavený časovač na takzvanou expiraci. Expiraci lidského, nebo řekněme bílého genomu. To znamená přesunutí člověka do jiného těla poté, co vyprší genetická doba použitelnosti, můžeme říkat, lidské rase, bílé rase. A teď důležitá otázka. Koho se to bude týkat? No někdo by řekl, bude se to týkat samozřejmě bílé rasy, jakoby řekněme univerzální. Jenže to není tak zdaleka jednoduché. Bílá rasa je promíchána s rasou Židů. Velmi důkladně. Je promíchána s jinými etniky, s jinými národy. A když se podíváte na takzvané sionisty, to znamená, když se podíváte na neetnické Židy, tak mají v sobě genom bílého člověka, mají v sobě genom Arabu, to znamená, oni nejsou takzvaně Amšelach Haredim. Jinými slovy, oni nemají čistý a nenarušený genetický původ po Nefilim. Oni nemají.
To znamená, že jakkoliv to zní neuvěřitelně, tak sionistům hrozí stejné likvidační procesy jako bílé rase. To znamená globalčikům, pokud mluvíme tady o světovém sionismu. Jediný, kdo vlastně tomu nebude vystaven, tak jsou etničtí židé s čistým původním původem Amšalagaridy. To už se dostávám vlastně k původu krve, to je popis vlastně popsáno v té knize, co to znamená, a oni tomuto nebudou vystaveni. A stejně tak tomu nebudou vystaveni lidé, kteří vycházejí z, v podstatě z oné kmenové krevní linie skupiny 0 RH negativ. Protože to je krevní skupina, která má stejně jako v podstatě, řekněme, veškerá vlastně světová řídící elita, tak tato krev vychází nebo má někde původ zhruba 45 tisíc až 60 tisíc let před naším letopočtem. To znamená takzvaná rasa nebo bílá rasa v tehdejší pojetí, nebo ještě můžeme říkat v pojetí takzvané třetí říše, kdy jak Hitlera, tak i Himmlera zajímalo vlastně odkud pochází takzvaná árijská rasa. Oni mysleli, že to je rasa, která je nějaká nadřazená, že má nějaké nadřazené hodnoty nebo charakterové rysy a tak dále, ale to byl samozřejmě brutální omyl. To, co je tak důležité na takzvaných Arianech, nebo na takzvané árijské rase, která pochází z Iránu, to je důležité, tak co je na ní důležité, je to zásadní a to klíčové, že tato árijská rasa nese v sobě ve svém genomu a vlastně jednotliví lidé ve svém mozku nesou stejné kompendium jako čistá pokrevní linie židů Amšalag Haredim, to znamená tyto dvě skupiny pocházejí přímo od Nefile, od tvůrců, od architektů. Z tohoto důvodu měl Himmler i s Hitlerem vlastně takový zájem o poznání původu árijské rasy, ale nemělo to nic společného s nějakou nadpřirozeností nebo nějakými nadlidskými schopnostmi nebo že übermensch a tak dále. To nemělo s nic společného. Oni to samozřejmě nevěděli v té době, to je naprosto zjevné. Netušili. Používali to jako ideologickou, ideovou linku nějaké nadřazenosti. Ale to nemělo s nic společného. To, co je důležité, je, že právě část této, řekněme, bílé rasy je definována právě krevním kmenem, nebo řekněme skupinou 0 s RH negativním faktorem, což je kmen, který vychází právě z tvůrců architektů Nefile. No a tato skutečnost, nebo toto vědomí, nebo znalost těchto informací není zdaleka úplně až tak stará a židé tenhle ten status, nebo řekněme tuto informaci, nebo touto informací, disponují jenom velice krátce. A pokud by vás zajímalo, od kdy vlastně tímhletím disponují, tak oni začali tušit něco po druhé světové válce. Začali něco tušit. A doktor John Calhoun ten projekt provedl právě na pokyn skupiny vlastně výzkumníků OSN, protože ten výzkum byl vlastně podporovaný OSN v roce 68. A on vlastně objevil tenhle ten proces. Akorát, že ho ještě neuměl tehdy popsat. To znamená nastartování těchto degenerativních procesů. Samozřejmě, že židé na vysokém stupni zasvěcení a můžeme mluvit i o zednářích na 33. stupni, že toto jim došlo, toto pochopili. Z tohoto důvodu se začaly objevovat ty tvrdé procesy, které vlastně dnes poznáváme, to znamená procesy snahy o nastartování přesunu vědomí člověka v rámci takzvané singularity do stroje, jsou věci a záležitosti velice mladou,
která vlastně má vztažnost právě ke konci 60. a počátku 70. let. Protože teoretizování o takzvané singularitě je mnohem staršího data jako součást určitých, řekněme, filozofických úvah Izáka Asimova, ale reálné snahy o realizaci pocházejí až teprve z poslední doby a ty procesy se velice urychlují. To znamená, že my můžeme teď říct naprosto otevřeně, že tyto degenerativní procesy budou probíhat nejenom u takzvané bílé rasy, ale budou probíhat i u všech ostatních ras, které mají ve svém genomu původ s bílou rasou, s bílou árijskou rasou, která je v podstatě jakoby znečištěná genetickým nebo genetickou výbavou skupin takzvaných bílých populačních částí, které nevycházejí z původního rozsahu a kmenu nefily. No a tím se dostáváme vlastně k té největší skupině lidí bílé rasy, kde se degenerativní procesy projevují vlastně nejvíce a nejintenzivněji. A to jsou právě kmenové skupiny, řekněme, které vycházejí nebo které mají původ někde v době před 6000 lety, respektive před 8000 lety, ale ve vztahu 6000 let před naším letopočtem. Tam někde začíná takzvaná civilizace onoho v uvozovkách člověka podle cenzurované podoby Bible. To znamená, že tam někde údajně vznikl člověk, samozřejmě, že to není pravda. Ta Bible je moderovaná, není v ní pravda, pravda je pouze ve vatikánském Armínu uvedena. Tu se nedostane, věřící. Doba před 6000 lety, nebo před, řekněme, 6000 let před naším letopočtem, to je přesnější, je bezpečnostní rámec a bezpečnostní mechanismus, za který už se nesmí lidská věda dál dostat. Proto na žádných školách se nepátrá po tom, co bylo před 6000 lety, nepátrá se potom tak hluboce a nevrtá se do toho, jestli někde bylo něco nalezeno před více než 6000 lety. Pokud je něco nalezeno ve vykopávkách, je to starší než 6000 let, tak je to takzvaně, no, oni to takzvaně schrábnou, oni to seberou a prozkoumají a zjistí, jestli proto je vysvětlení, anebo proto není vysvětlení. Něco, pro co není vysvětlení, to jsou informace, které jsou už velice dlouho známy, konec konců, pokud jste právě četli, nebo jak jsme minulý týden doporučovali knihy Ludvíka Součka, tak tam je to také v jedné knize z těch dvou vlastně uvedeno. Věci, které nejsou vysvětlitelné, jsou například ty, že Ruská akademie věd disponuje desítkami mrtvol, nebo řekněme koster mamutů, kteří prokazatelně nebo zemřeli, nebo byli vlastně nalezeni v Sibiři, nebo na Sibiři, v Tajze, a jejich stáří je 15-20 tisíc let, to znamená v době takzvaného zalednění. A tito mamuti mají naprosto zjevně ve svých lebkách průstřely od střelných zbraní v té době. A kde se vzal? To znamená, že to jsou takové ty, oni tomu říkají smoking gun, informace, které jsou okamžitě zablokovány, které okamžitě nejsou popularizovány, protože narušují biblický bezpečnostní rámec 6000 let před naším letopočtem. A proč? Z jakého důvodu? No je to kvůli tomu, že vrtáním do minulosti by byl narušený celý koncept víry. Víry v Krista, víry v Boha, víry v původ lidské rasy jako
produkt stvoření Bohem, došlo by zároveň odhalení původu nejstarší rasy na této planetě, to jsou Židé, nejstarší rasa, a logicky hned jako řekněme v druhém kroce nebo kroku by se začali všichni ptát, odkud tedy, když ne podle Bible, odkud tedy lidská rasa pochází, kdo stvořil lidskou rasu. A začaly by být odhalovány procesy, které nesmí být nikdy odhaleny. To znamená, proto velké části vlastně národu jsou ovládány náboženskými tezemi, ať už jsou to křesťanské teze, muslimské, nebo řekněme arabské, nebo islámské teze, teze buddhismu, teze jednotlivých náboženských systémů a uskupení. Bezpečnostní hranice a linie je nastavená na 6000 let před naším letopočtem. Dál nikdo nepátrá, je zapovězeno, aby se mluvilo o době před 6000 let. Pokud někdo se baví o době delší nebo v dalším časovém horizontu, tak se mluví o této době pouze v takzvaných geologických a přibližně archeologických obrysech, co se dělo z hlediska podnebí a klimatu. To je jediná věc, která je dovolena mediálně. To znamená říkat, že poslední doba ledová skončila někde zhruba 10 000 let před naším letopočtem, tam někde vlastně skončila nebo začala končit. To znamená, to je dovoleno. Tato informace jako jedna z mála je dovolena. Nic jiného dovoleno není. Odvážní, řekněme, archeologové, velice řekněme, nekonformní, mají odvahu mluvit o době starší, ale dostávají se samozřejmě do velkých problémů se svými vlastními kolegy. Některé věci nelze vysvětlit, například námořní navigační mapy staré 15 000 let, které zakreslují severní pól v Káhiře, to znamená nad Káhirou, severní pól, o tom právě píšu v té nové knize. Mapa světa, jak někdo mohl nakreslit mapu světa 15 000 let před naším letopočtem s centrem nad Káhirou, to znamená, že ta mapa je zakreslená ze zhora ze satelitu. To znamená v kruhu, ukazuje vlastně všechny kontinenty, jakoby stereoskopické zobrazení s centrem se severním pólem nad Káhirou v Egyptě. No, to jsou právě ty souvislosti, o kterých se nesmí hovořit. Proto církev omezuje veškerou historii o původu člověka 6000 let před naším letopočtem. Protože Židé nedovolují mluvit o době za tímto horizontem. Stejně tak žádné jiné náboženství, které je moderované, nedovoluje mluvit o událostech a procesech a o původu civilizace za horizontem 6000 let před naším letopočtem. Proto se neustále takzvaně přetřásá otázka takzvaného darwinismu, to znamená původ člověka, odkud vychází, a neustále se hovoří o opicích, protože genetický, řekněme, podpis opic se nachází v lidském genomu, ale pozor, nachází se tam i velká shoda s genomem myši v lidském genomu. Proto všechny laboratorní testy a dermatologické testy pro nové kosmetické přípravky a tak dále probíhají na laboratorních pokusech myš, protože myší genom je velice podobný genomu myš. Někdo si řekne, nebo genomu člověka. A někdo si řekne, proč teda, jakou to má souvislost, proč v genomu člověka se nachází stopy po DNA opic a myší. Jako to má souvislost, co má člověk společného s myší, by si řekl. Některé genetické vlastně charakteristické souvislosti a vztahy vycházejí z toho, že lidské tělo je zkrátka postaveno
jako stavebnice na genetickém základě samozřejmě. Tělo vychází z nějakého základu, mysl vychází z nějakého jiného základu. A to už samozřejmě odkazuje na tu novou knihu, to už není na rozsah našeho pořadu. Každopádně my můžeme vlastně tady tu část našeho pořadu, protože no, jsme tady tím tématem strávili vlastně celou hodinu, tak já to chci jenom uzavřít, že v návaznosti na ten článek, poslední článek na Aeronetu, můžeme říct a shrnout, že degenerativní procesy, které vidíme na chování jednotlivých, řekněme, generací a národech bílé civilizace, jsou objektivními procesy, které jsou, řekněme, o nimi induktivními faktory pouze urychlovány. Ale samotná příčina těchto degenerativních procesů je objektivní a vychází přímo z takzvaného autoregulus mechanismu genetického základu bílé rasy. Proto ty procesy probíhají v celé bílé civilizaci úplně kompletně a ve stejné chvíli, ve stejném čase, ve stejné časové iteraci. To znamená, je to spuštění naraz. A je to logické, protože původ bílé civilizace vychází v oné době před 6000 lety z původního, prapůvodního výchozího bodu. To znamená, celá bílá civilizace má společný prapůvod a ten má nastavený genomu časovač. Časovač, který se po mnoha a mnoha generačních iteracích začne blížit k nule. Proto ty procesy jsou objektivní. Proto je snaha honem rychle vědomí člověka přenést do jiného nosiče. A ten problém se netýká jenom gojské rasy, to znamená pracovní rasy, ale se týká se všech ras, které se kdy v minulosti s bílou rasou spojily a spářily. Kdykoliv v minulosti. A to je problém právě mnoha židů. Stejně tak Chazaru. Protože svazky s bílým genomem probíhaly napříč jednotlivými a jednotlivými staletími, neustále. A takzvaná promořenost onoho spojení, řekněme, židovských ras, bílých kojských ras i jiných arabských, je tak silná, intenzivní, že onen původní, nezasažený, nebo řekněme tím procesem autoregulus, nezasaženým kmenem, počet těchto lidí je opravdu jen velmi omezen. To znamená, ten původ Amšela Karedim je otázkou jenom opravdu těch nejvybranějších řídících elit. Národa židů, samozřejmě. Proto oni tvoří tu jednu z nejvyšších skupin takzvaných správců na této planetě. To jsou oni, kteří nebudou těmito degenerativními procesy zasaženi. To je činí v podstatě tak mocnými a tak silnými. A to není něco, s čím by se někdo dokázal smířit. Už to vůbec nejsou sionisté, kteří by přistoupili na představu, že i jich se budou týkat tyto degenerativní procesy. No, takže takhle já bych to uzavřel. Je to široké, velmi náročné téma. Já nevím, pustili bychom se hned do dalšího tématu, Vítku. Přestávku si dávat nebudeme, jsme začali později, takže předal bych ti slovo a pustili bychom se do dalšího. Jasně, VK, je to úžasné téma, já bych tady měl ještě řadu doplňujících otázek, ale nevadí, pustíme se do dalšího tématu, protože ty aktuální věci musíme přece jenom stihnout, tak aspoň jedno, dvě témátka, abychom do té 9. hodiny stihnout mohli. Česká vláda na podnět Hamáčkova vnitra schválila novelu oživující pravomoci a praktiky STB. Policie bude moci nově používat zpravodajské informace od tajných služeb, které s ním stíhání občanů České republiky.
Přesně po 30 letech od sametu se stane z BIS novodobá STB, která bude sbírat informace na nepohodlné osoby, které vadí režimu. Policie bude moci zahajovat kohokoliv, kdo se znelíbí, protože BIS obstará potřebné informace s zpravodajskou technikou. Hamáček se už zřejmě totálně, teď mě napadá velmi vulgární slovo, dáma promiňte, ani to tady nebudu vyslovovat, prostě jadrný výraz, ale tohle prostě jinak komentovat nejde. Jak si Hamáček se svou kohortou STBáků on spolupráci policie s BIS představuje? No tak to představa je zcela jednoduchá. Je to návrat k modelu předlistopadové STB, to znamená spojení rozvědky a vyšetřování. To znamená civilní vyšetřování, které by mělo, nebo které vždycky probíhá podle předpisů a podle zákona, to znamená, že odposlechy musí schvalovat soud, musí všechno být zdokladované, důkazy musí být získané tzv. Legální cestou. Tohle to všechno de facto bude vyhozeno do koše, protože návrh Hamáčkova vnitra vlastně počítá s tím, že nově bude moci tedy policie využívat pro účely vyšetřování a trestního stíhání ve vyjmenovaných případech zpravodajské informace. To je něco neuvěřitelné. To znamená, proč je to tak zásadní nebo klíčové, nebo v čem je to jakoby špatné, nebo v čem je to závadné. No závadné je to v tom, že zpravodajské informace jsou získávány zásadně nelegálním způsobem. A ze zákona to mají tajné služby dovolené. Nezákonným způsobem. To znamená narušování domovní svobody, nedovolené odposlechy, respektive dovolené odposlechy, ale neschválené soudy. Sledování bez povolení, to znamená někdo se na někoho pověsí a tak dále. Nasazování zpravodajské techniky, vloupání do bytu a nasazení sledovací techniky, vloupání se do automobilu a nasazení sledovací techniky, odposlechu a tak dále do auta, pod volán, tak podobně. To znamená, ano, to je proces znovu, který probíhá v zemí, kde se takzvaně utahují šrouby. A utahují se šrouby způsobem, že se společenské řízení, minimálně policie a tajné služby budou vracet k metodám STB před rokem 89. Protože STB měla přesně tyto pravomoci. To znamená, dokázala, měla tedy status tajné služby, která zároveň měla status vyšetřovací služby. To znamená, nebylo to oddělené. A oni, když to oddělili v roce 90, tak to udělali právě z bezpečnostních důvodů, aby policie a tajné služby nezískaly ve společnosti příliš velkou moc. No vidíte, uběhlo 30 let a pomaličku v čele s panem Hamáčkem se tato pravomoc STB vrátí znovu pěkně zpátky na své místo. A bude to pravomoc tajné služby a policie. Obojí samozřejmě pod vedením jednoho jediného ministerstva. Toho sociálně demokratického vnitra. No jaký to vysílá výraz? No je to samozřejmě uchvácení moci. Minimálně kontrola uchvácení jak tedy vyšetřovacího systému, tak i zpravodajské tajné služby. Obojí totiž bude podřízením vnitra a vnitro bude moci oba dva útvary pověřovat jednotlivými kroky. To znamená, sežeňte informace na tady toho politika. My ho potřebujeme zahájit. No, policie legálně nemůže udělat nic, ale tajná služba může nasadit zpravodajskou techniku panu poslanci nějaké strany, třeba za SPD, napíchnou jeho osobní automobil, napíchnou mu jeho byt, napíchnou mu jeho barák, budou mu sledovat jeho děti, no, budou odposlouchávat jeho telefonáty, jeho e-maily,
No a tam se něco najde. Něco se objeví. No a šup, tyto získané informace budou použity zcela potom legálně, potom vyšetřovacími orgány. A takzvané zahájí na politickou likvidaci. No ono samozřejmě to zní hrozně a hrozivě a lidé by se proti tomu začali bránit. Takže se používá salámová metoda a ta spočívá v tom, že v první fázi vnitro tvrdí, že to bude vyhrazené pouze na trestné činy nebo na, řekněme, vyšetřování velmi nebezpečných případů terorismu a vyzvědačství. Že na nic jiného to nebude zatím možné jako použít, a, aby to takzvaně nebylo zneužitelné. Ale prosím vás, to je salámová metoda, respektive vaření žáby v hrnci pomalu ve vodě ze studený na horkou. Protože pokud toto bude jednou dovoleno, tak se potom budou přidávat jednotlivé důvody, které, ve kterých lze toto použít. Přibudou k tomu otázky vyhrožování, že někdo někomu vyhrožuje, tak na toto bude povoleno. V následující fázi to bude povoleno při nějaké závažné trestní finanční nebo hmotné činnosti a postupně to bude povoleno na všechny trestné činy. To znamená, že tajná služba bude dodávat zpravodajské informace policii, a policie takzvaně bude zahajovat lidi způsobem, ke kterým by se nikdy jiná nemohla dostat. No, a problém v čem spočívá? No, že tenhle ten systém najde spoustu podporovatelů poslanecké sněmy. Oni řeknou, no, ta tajná služba přece bude odvádět záslužnou práci. Ne? Takhle se na to budou dívat. A proti tomu jako si tam nikdo nedovolí protestovat. Oni řeknou, no když někde je nějaký terorista, anebo někde je nějaký záškodník, který provádí vyzvěračskou činnost, no tak ať teda na něho ty důkazy a informace sežene tajná služba. Někdo řekne, jo, takhle, otevřeně. No jenže to je právě ta Pandořina skříňka, protože pokud mluvíme o nějakém zlém teroristovi, no, tak řekneme, tak na něho ano, na něho můžeme sbírat zpravodajci ty důkazy, ty informace. A kdo je to terorist, dámy a pán? A to už se takhle přesně politici a poslanci neptají. Jenže my se na to zeptáme. Kdo je to terorist? No, laik si představí, že terorista je ten zlý pán s tím kalašníkovem nebo s tou bombou, nebo s tím autem, jak najíždí do těch nepohých lidí na tom vánočním trhu, tak to je ten terorist. No jenže tak jednoduché to není. Terorista je člověk, který například se nabourá do počítačového systému. A co tam ten hacker takzvaně dělá? Ten terorista, ten hacker, to počítačové systém. No, tak on třeba zjišťuje nějaká data, nějaké informace. No a jak dopadne takový terorista, hacker? No, přiletí si pro něho pánové v černých oblecích v Gulfstreamu ze Spojených států a čeští politici ho vydají do Spojených států na Velký pátek. Mluvím o Jevgeni Mikulina. Přesně on byl označen americkými orgány za terorist. Nejenom za hackera, za terorist. No a tohle to už je velice tenká linie od dalšího, řekněme, oporu, podle kterého nebo pro který podle vnitra bude možné vlastně použít tuto novou toho zákona. A to je proti vyzvědačů. Kdo je to vyzvědač? Laik si znovu představí, že vyzvědač to je nějaký špion, který vyzvídá tajné bezpečnostní informace, bezpečnosti státu někde
na nějakém velení, na nějakém štábu a tam dělá, tam fotí foťáčkem nějaké tajné vojenské dokumenty. To je taková ta naivní hollywoodská představa o vyzvěrači. No ale my jsme viděli jiný případ. V České republice v dubnu 2016 došlo k označení dvou ruských novinářů, kteří byli zbaveni následně tedy akreditací v České republice a byli označeni za vyzvědač. PIS byli označeni za vyzvědač, vnitrem za vyzvědač. A čeho ti novináři se dopustili, dámy a pány? No, oni zjišťovali informace od lidí na jednotlivých rezortech. Byli na ministerstvu průmyslu a obchodu, byli na ministerstvu pro místní rozvoj, ptali se úředníků na informace a na různé záležitosti v kauze Čepro Krajly. To je jediné, čeho se dopustili. Oni totiž objevili určité souvislosti a určité stopy, které vedou do Ruska. To je skandál Čepro Kajling. To jistě ty víš, Vítku, o co se jednalo, o napojení mafiánů z TOP 09 a z ČSSD na vyvádění na velké čachry se státními ropnými, tedy naftovými rezervami. A oni do toho začali vrtat. No a byli označeni, to samozřejmě to by odhalili koho? No odhalili by lidi z okolí ČSSD a TOP 09. Takže na to skočila BIS. Byli označeni za vyzvědače, i když jsou novináři, a byli zbaveni k akreditaci a vyhoštění. To znamená, že je novinář, který zjišťuje čachry mafiánu, vyzvědač? No ještě, že není vyzvědač. Je novinář. Investigativní novinář. Jenže, když je potřeba, BISka označí takové lidi za vyzvědač. Už to nejsou novináři, už mají titul a nálepku vyzvědačku. No a přesně takhle se to dělalo i v 50. letech třeba i některých, řekněme, souvislostech, záležitostech, například v Sovětském svazu, když byli novináři, zahraniční, cizí novináři a dělali třeba rozhovor s některými dělníky a dělali rozhovor třeba v Moskvě s lidmi třeba na Rudé náměstí a já nevím, popisovali třeba, já nevím, jak se jim žije a tak dále, tak když vlastně tím reportérům zahraniční společnosti poskytli ti Rusové rozhovor, tak hned je začala řešit KGB. Hned je takzvaně rozpracoval. Proč s nimi mluvili? Co jako zjišťovali? A ty novináře, kteří se na to ptali, označili za vyzvědač. Přitom ti novináři tam samozřejmě působili hlavně z důvodu onoho zpravodajství o záhadném a bloku v Sovětském svazu, kde nikdo vlastně nevěděl, jak tam vypadá život a jak se tam lidem žije. To znamená, západní jako čtenáři chtěli o tom vědět. Samozřejmě, že tam byli i vyzvědači ze západu, jistě, ale tady se mluví o normálních novinářích, kteří prostě chtěli vědět znalosti z reálí v daném místě. A to samé vlastně chtěli tyto dva novináři v České republice. To znamená, zjišťovali stopy, které vedly do Ruska v kauze Čepro Krajly. No a byli označeni za vyzvěrači. Takže nebezpečí takovéto novely spočívá právě v tom, ne, že já nevím, by byla špatná v tom, že by, já nevím, se snažila získávat důkazy na skutečné teroristy a na skutečné vyzvěrače, ale na interpretaci těch teroristů a na interpretaci těch takzvaných vyzvědačů. Protože terorista může být kdokoliv, třeba i nějaký kluk, který někde, já nevím, na počítači někde se na něco dívá. A stejně tak může být vyzvědačem i novinář,
který vrtá příliš hluboko při hledání souvislostí v nějaké výbušné kauze, do které jsou namočeni mafiáni a jiní kulíšci okolo některých vybraných politických stran, které zrovna mají vliv a kontrolu nad některými ministerstvy, třeba jako je ministerstvo vnitra. Já opravdu nevidím důvod, proč by vnitro, které kontroluje jak tedy tajné služby, tak i policii, proč by vlastně mělo usilovat o takovou novelu, která umožní používat zpravodajské informace pro útvary vyšetřování. To znamená spojit rozvědku a vyšetřování. Něco, co bylo naposledy za STB před rokem 80. Takže někdo si bude říkat něco o nějaké demokracii, o nějakých demokratech, a přitom, co oni dělají, je, že vrací procesy před rok 89, ty procesy, ne všechny, ale ty, které jim tehdy takzvaně vyhovovaly. No a co dělá společnost? Co dělají občané? No, to už je ten degenerativní proces, o kterém jsme mluvili první hodině. Když totiž přijdou volby, tak občané volí zase to hnutí ANO a volí zase tu ČSSD a zase ty samé politiky, kteří toto prosazují a přijímají. To znamená, to nejsou procesy, které by byly uneseny nějakou nepřátelskou skupinou. Ne, to jsou procesy, které jsou objektivní, které vycházejí z voleb. To znamená, přímo z těch plebiscitů potom vycházejí tyto procesy řízení. A tím se vracím tady vlastně k situaci tady v Německu, jak už jsem říkal v první hodině. Tady to není způsobené přemnožením, ani v České republice přemnožením, že by byl nastavený a nastartovaný proces degenerace, že najednou vyrůstají potomci, kteří prosazují úplně šílené protinárodní teze. Vítání migrantů, natahování strpěnců, udělování jim vynucených pobytů, strpěných pobytů a tak dále a tak dále. Pro Boha, dovedete si to představit u generace po roce 45? Tehdy to bylo nemyslitelné. Ani u té generace X nemyslitelné. A vidíte, dneska dnešní generace to podporuje. Mladí Němci z generace Z chodí do ulic a Flüchtlinge willkommen. Uprchlíci, vítejte. Jako v roce 2015. No podívejte se na ty fotky. Mladí lidé. Mladí lidé generace Z. To znamená, to je degenerativní proces, kdy bílá rasa není schopna vyloučit ze svého středu destabilizační, chorobné, rakovinotvorné a degenerativní procesy. A jejich představitelé, kteří tyto procesy zaštiťují, nejsou schopni je vyloučit ani při volbách, ani při plebiscitu, nejsou schopni jim vyjádřit nedůvěru. Naopak, ten proces běží stále dál a dál, a ti voliči to nevidí, je jim to jedno, nezajímá je. Příklad, znovu se vrátím, abych dal jeden příklad. Švédsko. Švédsko je největší obětí migrace v celé Evropě. Chce někdo říct, že Švédsko je diktatura, kde zlá vláda socialistů uchvátila moc, zrušila volby, a teď nebohým Švédům nutí ty černochy, ty Araby, ty ze Zajeru, z Konga, z Nigeru, kteří tam zapalují ve městech auta, kteří tam znásilňují, kteří tam bodají noži do malých holčiček, to je ta kauza teď ta poslední, tak, že to je činěno nějakou okupační vládou ve Švédsku, která nenávidí místní Švédy? Pro Boha to tak přece není.
Ti Švédové chodí pravidelně co čtyři roky k volba. A tuhle tu socialistickou chátru volí do řízení stát. No, dámy a pánové, to je objektivní proces degenerace. A rozhodně nemá nic společného s přemnožením Švédů. No to ani náhodou. Je to dané objektivně. A rozhodně to není indukováno znečištění prostředí. Švédové žijou tak zdravě a tam mají tak zdravé jídlo a ryby a všechno tohleto, že to nemá s žádným znečištěním nějakými polybifenily a nějakými hormony nic společné. A přesto takovýhle proces degenerace. Národ vikingů. Dovedete si to představit. Národ vikingů je úplně zdegenerovaný. Nechává si rozvracet vlastní zemi a ne, že by to bylo proti jejich vůli, ale je to přímo podporované těmito obyvateli. Každé 4 roky chodí k volbám a volí více a více a více migrace pořád dokola socialisty a socialisty. A když to nejsou socialisti, tak jsou to zase jiní, kteří jsou proevropská strana a tak dále. A ti mají tu stejnou politiku, nebo dokonce ještě horší provítací a tak dále a tak dále. To znamená, to je pořád dokola. A ten samý proces probíhá v České republice. Úplně ten samý. To znamená, někdo řekne, ti zlí politici, ten Hamáček, ta ČSSD, ten Babiš, tohleto, co oni tam všechno dělají. No jo, ale tak dopadly volby. Zkrátka ten Babiš vyhrál volby s náskokem skoro 20%. Je to objektivní proces. No a podívejte se na ty průzkumy veřejného mínění. Těch průzkumů samozřejmě jim nemůžeme věřit. Můžou být manipulované, to je naprosto zjevné a naprosto jisté. O to se nemůžeme jako opírat o nějakou pernou menci. Jednoznačně, že ne. Ale vidíme tam určitý trend, který ukazuje, že zkrátka ČSSD jako má nějakých 10%, 11%, komunisti mají 8%, SPD se blíží někam pod hranici volitelnosti, no protože SPD samozřejmě, tam je problém s Trikoloru, jednoznačně, jo. Trikolora sebrala 3% hlasů SPD a to potom početně to vychází, jo, počet lidí, kteří volili Trikoloru, tak, nebo chtěli by teď volit Trikoloru, tak v roce 2017 volili SPD. To je naprosto zjevné, to je jisté. Jsou tam někteří voliči i od ODS, ale když se podíváte na preference ODS, a to je důležité, jejich preference nijak nepokles. To znamená, s odchodem Václava Klause mladšího možná odešlo pár ODSáků takzvaně, ale problém byl v tom, že Václav Klause mladší do ODS vlastně nikdy ani nějak ideologicky a ideově nepatřil po odchodu svého otce, kdy ještě ODS zrazila jiné teze proti Evropské unii. No a co je ta ODS? No to je neoliberální evropská strana, která prosazuje proevropské teze a pomalu i ty migrační. To je něco neuvěřitelného. To znamená, že hodnoty a hodnotové rámce nezdílí Václav Klaus mladší z ODS a už dlouho nezdílel. To znamená, on neodvedl svým odchodem z ODS prakticky nikoho. Ti, kteří tam chtějí zůstat, tam zůstávají. To znamená, kde tedy nabral podle těch průzkumů Václav Klaus ty zhruba 3%? No já vám to doufám jasné, to samozřejmě nabral u SPD. A proto místo nějakých 8% SPD teď má 5. No a může to být 4,8, 4,9 a nedostane se do parku. Takže faktor Trikolory nejvíce postihne tedy SPD. No ale chápete. Někdo teď řekne, no tak kvůli tomu, že on chce rozbít SPD, Klaus a tak dále, mladý Klaus, ale to přece
přece tak není. Stále je tady ve společnosti, můžeme říkat, poptávka o politicích, kteří chtějí dělat proti evropskou, nebo řekněme, ani ne jako proti evropskou, ale klausovskou politiku. Tak, to je přes klausovskou politiku. To znamená, ne nezbytně vystupovat z EU, protože ani Trikolora nechce vystupovat, nebo nějak se nehrne do vystupování z EU, ale oni chtějí dělat politiku de facto něco, co je stejně naivní, jako chtěla dělat Marine Le Pen, to znamená jakési reformy Evropské unie. To je prostě ten naivní a naivistický proces, který do značné míry de facto jako ukázkou toho, že někdo nedokáže překročit ten svůj stín, to znamená, že ano, Evropa je nějakým způsobem potřebná pro spojávy ekonomické zájmy republiky a tak dále a tak dále. Ale o to nejde. Jde o to, že mnozí vidí vlastně v mladém Klausovi de facto jeho otce. A jeho otec se zapsal do podvědomí národa svým odporem proti podpisu Lisabonské smlouvy. To je to, na čem Trikolora bude benefitovat. I vlastně jméne vlastně v jeho čele nebo v čele Trikolory Václav Klaus mladší. To znamená, ten odkaz Václava Klause staršího, odpor proti Lisabonu, bude určující pro jejich volební výsledek. A ve společnosti de facto probíhají tyhle ty procesy, kdy vidíte, že když jsou volby, tak ta národní alternativa nebo pronárodní strany se perou o stejnou skupinu osob. Je to zhruba, a teď říkám zhruba, 25%, 30% maximálně, ale s těmi nemůžete počítat jako s celkem. Protože polovina lidí nechodí k volbám. To znamená, reálně chodí k volbám stejně tak polovina takzvaně pronárodních vlastenců, zhruba 15%. A to ještě jako hodně říkáme, hodně nahoru přidáváme, spíše to tak 12 zhruba. A ta největší alternativní strana dostane těch 8-10%. Zbytek 2 až 5% se rozdělí mezi další alternativní strany, které se do parlamentu nedostanou. A to přesně odpovídá výsledku i voleb 2017 do parlamentu. To znamená, vznikla tady nová politická strana, nová partaj, nové hnutí, Trikolor. Odkud si vzala hlasy? Od ODS? Ne. Vzala si hlasy zase z toho stejného balíku alternativních voličů. To znamená, oslabila SPD. No a co to znamená? No, ukazuje to a vykresluje to objektivní proces ve společnosti. Že takové ty pronárodní postoje a procesy už oslovují ve společnosti jenom 15% voličů, kteří chodí k volbám, z důrazu. 15%. Maximálně. A to je objektivní proces. Ten zbytek volí Hamáčky, Babiše, Fialy z ODS, Kalousky, Piráty, Lidovce případně. Ten zbytek. No a kde se to pro Boha vzalo? Jak to, že ten národ volí takové politiky, kteří přijímají takové novely, šílené novely, jako jsou strpěnci, přijímání strpěnců a udělování jejich pobytu, kde se to bere novely zákona o tajných službách, že budou moci dodávat zpravodajské informace vyšetřovatel. Něco neuvěřitelného. Kde se tyto procesy objevují? No, kde se objevují? Politici k ním dostávají mandát každé 4 roky u voleb. No, to je ten objektivní proces. To samé jako tady v Německu. Kdo tady volí pořád dokola, pořád imrvére dokola tu svatou trojici, jak já říkám v uvozovkách,
CDU, CSU, SPD. No to jsou Němci. To nejsou nějací nějaký cizinci, kteří by dosazovali, kteří by stavili složení Bundestagu a kancléřství. Jsou Němci. A kdo volí ty socialistické strany a ty socialisty v tom Švédsku? No to jsou zase občani v těch volbách. A kdo volí nasunování těch migrantů a ty procesy, které probíhají v Norsku, ve Finsku? Možná sledujete ty obrovské problémy, které mají s migrací ve Finsku. Tam mají statisíce Černochů a Arabů. No jsou to voliči zase té finské vlády, toho jejich finského sněmu, toho parlamentu, pořád dokola. Finové. Nezvolí tam žádnou pronárodní kotvu velkou, která by zastavila migraci, která by je odlifrovala někam pryč. Ne. Ano, moji tam mají taky pronárodní. Tyhle ty vlasteneckou tam mají tu frontu, ale znovu i v tom Finsku ta fronta má nějakou limitní podporu ve společnosti. Menšinovou limitní podporu. Jak je to možné? Finové, kteří válčili proti Stalinovi tehdy, co se s nima stalo s tím národem? Proč jakoby degeneruje? Proč je ti Finové? To je znečištění? To jsou nějaké polybifenily, nějaké hormony někde? Ne. Zkrátka degenerace bílého genomu probíhá objektivně. V celé civilizaci. To je západní, takzvaně západní. No, takže já znovu, můžeme se velkým obloukem vrátit k první hodině, ale tady ta novela zákona o tajných službách je pouze možná kvůli tomu, že volby dopadly v roce 2017 tak, jak dopadly. Kdyby bylo ve společnosti více zdravých občanů, už to takhle řekneme, zdravých, rozumnějších, kteří ještě nejsou zdegenerovaní, tak by přece viděli to riziko, tu hrozbu, která hrozí jednotlivým národům v Evropě. To znamená, volili by alternativně. A neříkejme alternativně, že by to bylo jenom SPD, že by dostalo 20-30%. Ne. Volili by mnohem více alternativních stran. Dostala by se národní demokracie do parlamentu. Další strany, dělníci by se dostali do parlamentu. Bez problém. Kdyby národ chtěl. Kdyby národ si uvědomoval, že hrozí tyto procesy de facto zániku národu. No a národ proti tomu nereaguje. Volí stále dokola pořád ty samé politiky. No a co to znamená, když volí pořád dokola ty samé partaje politiky? No to znamená, že je spokojen, dámy a pánové. Je spokojen s tím, co má, se svými dluhy, se svými exekucemi, se svými pouze čtvrtinovými platy v montovnách. Je spokojen s plným nákupním košíkem v hypermarketu nadnárodního řetězce, kde si kupuje jedovaté druhojakostní zboží. Je spokojen. Po 30 letech od takzvaného sametu. To znamená, nemůžete se potom divit tomu, že tady někdo pořád má 30%, Papiš pořád má 30%, dokonce posiluje, teď jak ukazují ty průzkumy. A jako kde se to bere, nebo odkud to pochází, no, pochází to od voličů, samozřejmě. Voliči chtějí více těch Babišů a chtějí více těch Hamáčků. Mnohem více. Stejně jako tady, Němci chtějí více té Angely Merkelové. Více. Kdyby opravdu probíhaly takové ty zdravé procesy, tak tady bude v Německu vládnout AfD. Bude mít parlament, teda parlament, chci říct, bude mít ústavní většinu Bundestag. A ne, není to tak. To znamená, že my, když se podíváme tady v Německu, podíváme se do Francie, podíváme se do Itálie, další krásný, nádherný případ. Itálie je zaplavená migranty. Oni si neustále stěžují, jistě víte, že si stěžují, že chtějí, aby migrační zátěž s nimi
sdíleli ostatní členské státy Evropské unie. Neustále. A jak by se to dalo vyřešit? No přece volbami. Tam také mají volby. Tam také není žádná diktatura, žádný diktátor v Itálii. Mají tam 4 roky, mají tam volby každé 4 roky. Proč to ti Italové nevyřeší? Proč nezvolí stranu nebo Ligu Severu, nebo dnes už jenom Liga, proč Matteo Salvini ho nezvolí způsobem, že bude mít ústavní většinu? Že změní zákon, změní ústavu, vylifruje a odsune všechny migranty zpátky do Afriky? No, protože Italové jsou s těmi procesy migrace spokojeni. Jim nevadí ty procesy. Takže degenerace v Itálii, ve Francii, Německu, v České republice, ve všech evropských zemích, ve Skandinávii. No a jak proti tomu bojovat? No, u voleb už asi těžko. A s tím, jak budou pokračovat vlastně vývoj jednotlivých generací a budou se rodit nové a nové generace, no tak to víme přece z Calhounova experimentu, co se stane s další a další a další a další generací v tom uzavřeném habitatu. To je ten objektivní proces. No a já bych nerad vlastně končil tady tu druhou hodinu takhle negativně, protože jsme stihli vlastně jenom 2 témata, to velmi, velmi zásadní, klíčová, ale národ lze vlastně velmi silně ovlivňovat právě výchovou na první prioritě, přičemž nelze ovlivnit dysplazii genomu bílé rasy. To znamená to, že někdo už nebude tak mužný, jako býval dřív, že bude mít ženské rysy, to nelze ovlivnit. To nelze politicky nějak ovlivňovat. Zkrátka to je proces, který je daný objektivně degeneračními procesy. Ale lze i toho člověka vychovat tak, aby prosazoval pro národní teze. To je možné výchovou udělat. To znamená, o to usiluje alternativa. To znamená popularizovat, odhalovat procesy a říkat a vysvětlovat lidem, že proti těmto objektivním procesům lze bojovat pouze zevnitř vnitřního kruhu, to znamená z kruhu rodiny. To je to důležité, protože ta rodina je základem zdraví tohoto státu. Jak si můžete představit rodinu? Představte si rodinu jako organismus v lidském těle. Co je to rodina? Základní, řekněme, základ státu, jsem vždycky říkal, a je to tak skutečně doopravdy, ale takže jakou má podobu rodina? No rodina, dámy a pánové, je jako buňka v lidském těle. Jedna jediná buňka, která ale musí být zdravá, musí fungovat. Těch buněk jsou miliardy, biliony, triliony, jsou těch buněk. A vytváří společný organismus, kterému se říká společnost. A pokud v tomto organismu probíhá rakovina, rakovinové proces, to znamená, buňky se nevyvíjí, jsou napadeny zevnitř, přímo v rodině, probíhají degenerativní procesy. Syn nenávidí otce, dcera nenávidí matku. Děti donáší na své rodiče. Děti bonzují na své prarodiče, že čtou někde nějaké závadné, vlastenecké, konspirační, dezinformační weby. Prarodiče se bojí svých vnuků. Mladí demonstrují za svržení vlády v ulicích, která byla demokraticky zvolená. Chtějí prosadit své procesy řízení násilnými způsoby, demonstracemi a tak dále. To znamená, že národ je skupinou vlastně těchto kruhů vytvořených vlastně jednotlivými rodinami. Jednotlivé rodiny jsou obklopeny životním prostorem. To znamená, to je ten vnější kruh a ten si můžete představit jako místo svého
bydliště. Je to asi stejné, abyste si dokázali ty kruhy představit. Tak si představte, že jste v cizině. Jste v daleké cizině. Třeba v Americe, v Austrálii, někde opravdu hodně daleko, jste na výletě, na dovolené. A máte se vracet. A někdo se vás zeptá, třeba v té Austrálii, na tom letišti, kam letíte? A vy řeknete, no letím domů. Pod tím domů myslíte Českou republiku, když jste v té Austrálii. Ta Česká republika je třetím kruhem, kruhem národa. To znamená, letíte do třetího kruhu. Přiletíte do té Prahy na to letiště. Vystoupíte z letadla a jste na letišti v Praze. A někdo se vás na tom letišti zeptá, kam jedete. A vy mu odpovíte domů. Jenže v té chvíli už nemyslíte domů Českou republiku, ale myslíte druhý kruh. Své město. Obec. Vesničku. Kde bydlíte. To máte v podvědomí. To je to označení domu. To znamená, cestujete dovnitř druhého kruhu. Přijedete tím autobusem nebo taxíkem na tu náves nebo na to náměstičko u vás ve městě, kde žijete, a na tom náměstí se vás někdo zeptá, kam jdete nebo kam jedete, a vy řeknete domů. A tím v tom okamžiku myslíte svůj dům nebo svůj byt. Tím máte na mysli vnitřní kruh rodiny. To je konceptuální členění národa. To znamená národní kruh, stát, vnější kruh, životní prostor, městečko, obec, vesnice, a vnitřní kruh, rodina. To je struktura zdravého organismu, zdravého národa. Pokud jsou jednotlivé kruhy odstraněny, zmizí hranice národa, celnice, zmizí kontrola hranic, je odstraněn vnější ochranný třetí kruh. Zbývá už pouze druhý kruh životního prostoru okolo vaší vesnice. Kdo kontroluje proces? Radnice. Radnice, která nechává stavět ubytovny pro cizince, která indukuje migraci. To znamená, najednou ztrácíte bezpečnost ve svém vlastním životním prostoru druhého kruhu. Druhý kruh mizí. Zbývá vám už jenom poslední. Vnitřní kruh. Rodiny. Co se děje? Posíláte děti do školy a škola štve vaše děti proti vám. Proti rodičům. Vyučuje homosexualitu. LGBT. Inkluzi. Dítě vyroste, přijde domů, začne útočit na vlastní rodiče. Rozbíjení vnitřního kruhu. No a když nemáte už žádné obranné kruhy, je to jako buňka, která přijde o své tělo, o svůj orgán a přijde jeho buněčnou stěnu. No tak co se stane? Celý organismus zahyne. Už nemá žádnou obranu. Proto je pouze přirovnání procesů, těch děsivých procesů, které nás čekají v rámci iterace kapitoly 6 a také kapitoly 2. To znamená, proto se urychlují procesy. Proto neustále vidíme, že cokoliv se snažíme dělat na alternativě, tak oslovuje pouze určitou skupinu lidí, většinou tedy z oblasti generace X. Máme tam samozřejmě velké zastoupení takzvaných baby boomers, lidí tedy po druhé světové válce narozených, ale postupně vlastně se ukazuje, že další a další generace je méně zastoupená na scéně takzvaného proaktivního, pronárodního ukotvení. Méně a méně a méně a méně. V dalších generacích, po generaci Z, to bude ještě horší a de facto je to jakoby běh za vlakem, který se řídí takovou rychlostí, že prostě nelze ho dohnat. Ten národ se tedy řídí takzvaně samovolně. A záchrana části národa
je, myslím si, do značné míry úlohou a úkolem alternativy. To znamená ukázat dnešním rodičům, ukázat dnešním, tedy nastávajícím rodičům, nebo řekněme rodičům, kteří už třeba mají děti, aby se upnuli k procesu řízení na první prioritě a uvědomili si, že ta výchova do značné míry dokáže zachránit určitou část pronárodního ukotvení kultury a tradic v národě, ale pozor, je třeba si uvědomit, že aby to mělo vliv na objektivní procesy řízení, muselo by se jednat o naprosto drtivou většinu populace, k čemuž s největší pravděpodobností nedojde. To znamená, budeme se snažit oslovovat určitou skupinu lidí, těch lidí, které lze oslovit, to znamená, kteří vycházejí ještě z toho zdravého genetického základu, který ještě není takzvaně zdegenerovaný. To znamená lidé, kteří si ještě uvědomují, čemu čelí, že jejich rodiny, jejich životní prostor, jejich národ čelí genocidě. A ta genocida je procesem, bohužel procesem objektivním, ovšem to neznamená, že nejsou využívány indukční faktory a indukční prvky na urychlení tohoto procesu. Protože na jeho konci právě jenom jedna jediná rasa bude ušetřena těchto degenerativních procesů. Ta, která nese původ Amšalach Haredim ve svém genetickém základu, to znamená národ Židů. Tedy těch, kteří si zachovali původní čistou krevní linii. No a tím bychom to mohli uzavřít. Máme 21.08. Já ti předávám slovo, Vítku. Dali bychom si jednu přestávku nějakých 6 minut, 7 minut a potom bychom se pustili hned do telefonický dotaz. Co říkáš? Určitě. Budeme muset, abychom stihli aspoň do té desáté mnoho z vás. Takže, Lenko, dáme si písničku? Dvě písničky. Ano, čas po písničce bude časem nejen pro VK a Vítka, ale také pro vaše dotazy, vážení posluchači. Proto dříve, než si poslechneme Věru Špinarovou, zopakuji telefon do studia Helen 721 557 022. A teď Věra Špinarová. Písnička dozněla a ještě dříve, než se k nám dovolá první z posluchačů, tak tu mám jednu SMSku, která přišla během těch dvou hodin, co jsme si povídali, a ta zní: Zdravím vás všechny na Svobodném vysílači. Chci poděkovat panu VK za novou knihu, kterou mám téměř přečtenou. Vzhledem k tomu, že jsem odkojen četbou Ludvíka Součka a sci-fi literaturou 80. let, chápu, o čem pan VK píše. Chtěl bych se zeptat pana VK, co si myslí o seriálech The 100, Kolony a špionážním seriálu ve jménu Vlasti z produkce americké televizní stanice Showtime. S pozdravem váš stálý posluchač Josef ze středních Čech. Ale ještě během té doby, než jsem dočetla, se dovolal jeden z posluchačů do studia, tak teď je na vás, rozhodněte. Já odpovím jenom velmi rychle. Já děkuju pánovi tady, že se mu, doufám, tady kniha líbí. A samozřejmě, já jsem to říkal, já vycházím, mě tedy Ludvík Souček ovlivnil velmi zásadním způsobem před mnoha lety, ale jako vycházím z něho samozřejmě. On nemohl informovat. On byl tedy, Ludvík Souček byl tedy jako komunistu samozřejmě. On byl členem Československého spisovatele, byl členem strany, ale jeho, řekněme, členství ho nijak neovlivnilo prostě na jeho vynikající práci. Proto byl ceněn a do dneška je ceněn. A to je důležité, když členství v nějaké ideologické organizaci neovlivňuje vaši vědeckou činnost, řekněme, vaše hledání a zkoumání souvislostí, to je to, vlastně čeho já si velice cením, Ludvíka Součka. Takže ano, vycházím z něho a jeho poznatky mě velmi ovlivnily, vlastně mě nastartovaly k nějakému pátrání a hledání. Takže díky němu. No a co se týče ale těch filmů,
Prosím vás, já se omlouvám, neznám tyto seriály, protože já nemám čas pomalu ani na vlastní rodinu, na to, že bych sledoval někde nějaké seriály. To je jenom skutečně výjimečně, když mi někdo upozorní, tak se někde podívám na nějakou epizodu něčeho, něco prozkoumám, ale jinak opravdu nemám čas. Takže nezlobte se, nevím, ale určitě se zkusím zjistit někde na databázích, o čem ty seriály jsou a zkusím se k tomu nějak vyjádřit. Jo, takže děkuji. A teď už volající. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer, přeji, tady posluchačka Gabriela. Já jsem vám zavolala hned tak z kraje. Já volám ohledně prvního tématu, to znamená ohledně Milion chvílek pro demokracii. A já se teda přiznám, že druhé téma jsem neslyšela, bohužel, protože se mi vybila baterka na mobilu, jo. Takže první téma jsem velice pozorně poslouchala a já jsem přišla na takovou zajímavou věc, která by vás možná mohla zajímat. Já jsem teďka měla takový jako diskuzi na Facebooku s právě lidmi, kteří lákali na demonstraci Milion chvilek, protože ve skupině Kroměříž, kde je vlastně skupina lidí, je tam asi 6 tisíc lidí, tak někdo dal, že z Kroměříže jede autobus na Letnou a že prostě zvou lidí, prostě kdo chce jet a tak podobně. A tak mi to nedalo, samozřejmě jsem tam něco k tomu napsala a vlastně, aby se lidi v podstatě zamysleli, kdo ten autobus platí třeba nebo jako a tak podobně. A ohledně tohoto jsem se dostala potom na transparentní účet Milion chvílek demokracie. A já to teda nemám úplně až tak zesumírované, jo. Prostě zatím jsem projela jenom měsíce od začátku, to znamená, že ten účet byl založen 26. a projela jsem to až do 4.7., jo. Takže asi tak méně než měsíc, jo, prostě. A já jsem vypozorovala určité nesrovnalosti. Chtěla bych se na vás zeptat, jestli prostě na tom transparentním účtu je možné dát tam peníze nějak, aby to nebylo ukázáno na tom účtu. Protože já, když jsem to jak kdyby sečetla, tak v období od tedy založení 26. přišlo na ten účet jak kdyby příspěvky od lidí až do toho 4.7., tak to bylo dohromady celkem 390 563 korun 51 haléřů. Jo? Tak to přišlo jak kdyby příspěvky od lidí, víceméně se jednalo příspěvky typu tisícovka, 2000, 500, jo, největší párkrát tam byla příspěvek asi 5000, největší příspěvek. No, já se k tomu dostanu. Já se omlouvám, že zdržuju, ale no, největší příspěvek byl 15 000 od paní Žalčíkové Moniky 4.7. To mi přijde zajímavé, že 15 tisíc třeba je moje výplata ve třísměném provozu. No a ta otázka je vlastně jak kdyby v tom, že jestli je možné nějak vložit na ty účet nějaké peníze, aby to nehrálo, protože celkem těch 390 563 korun za ten měsíc tam bylo od příspěvku a oni z toho platili tu Letnou, jo? Potom tam je vidět 2.7. odečtí. Nesrovnalost mezi minimem a velkolepou akcí, která musela stát 10x víc. Ano. Jo? Já vám řeknu přesně, tady mají z toho transparentného účtu je napsané, že jako 2660 letáky, propagace Letná na Facebooku, jo, 280 tisíc, technické zajištění Letná 327 tisíc, jo, celkem Letná, když jsem si to sečetla, tak 831 tisíc Letná a platili to 2.7. a přitom jim na ten účet přišlo do 4.7. pouze 390 tisíc, tak jak mohli platit 831 tisíc Letnou? Dobře, já vám na to odpovím. No, děkuji za dotaz. Děkujeme. Tak, zatím ahoj, Gab, čau. No, já k tomu řeknu jednu věc. Ten účet, transparentní účet, mám pocit, že nebyl založený 26., protože ten už jim funguje už od minulého roku. Tohle to je zřejmě nějaký nový účet. To je to za prvé. Protože já jsem psal články o Milionu chvilek, už minulý rok a tehdy už oni měli účet a měli tam za měsíc 1,3 milionu a tak dále.
To znamená, tohle je zřejmě nějaký zase jiný nový účet. To je důležité jako říct. Oni nemají od 26. tohoto roku účet. Ten je mnohem starší. Teda ne tento, ale ještě oni mají už dlouho účet. To se podívejte na ty články na Aeronetu, tam jsou odkazy na ten možná předchozí účet, nevím, ale to není podstatné v této chvíli nebo v tomto ohledu na tu organizaci té demonstrace na Letné. Z jakého důvodu? Dar totiž nemusí přijít jenom v podobě přímého finančního daru na účet, ale může se jednat o nehmotný dar. A ten nehmotný dar spočívá v tom, že někdo zaplatí tu Letnou za vás a pošle vám papír, zaplatil jsem vám Letnou. A to je ten problém. To je ten problém, na který vlastně nebo který se týká vlastně úplně všech zemí Evropské unie, všech procesů, kde vlastně dochází k tomu, že máte nějaké neziskovky, které mají nějaký transparentní účet, protože oni ho dokonce musí mít. Jo? To znamená, mají transparentní účet. Ale ty neziskovky nejsou financovány a nejsou živeny jenom z toho, co takzvaně vyberou v hotových penězích nebo bezhotovostními převody na svůj účet. Ty jsou financovány nepřímo takzvanými nefinančními dary. Takže já řeknu jenom ty příklady. Neziskovka potřebuje automobily. Sponzor, který není uvedený na účtu, protože to nefinanční dar, poskytne neziskovky 10 automobilů pro celou republiku. Nakoupí autobusy pro celou republiku. Nakoupí a pronajme kanceláře na 10 let pro neziskovku v několika městech celé republiky. Žádná z těch operací se neobjeví na transparentním účtu, protože jde o nefinanční dar. To znamená, já už doufám, chápete, jak fungují neziskovky. To znamená, to, co je vidět na transparentním účtu, je odvádění pozornosti. To jsou ty drobné. No. Oni samozřejmě mají své vnitřní interní účetnictví, kde musí být tyhle nefinanční dary uvedeny. Jenže ty nejsou uvedeny na transparentním účtu. Tím je to dané. Tím je to zakryté, přikryté. Jo? To znamená, není to nic, chci jenom říct, že to není nic nelegálního a prostě vy se to nedozvíte. Z toho transparentního účtu se dozvíte jenom skutečně ty finanční dary, nic jiného. Takže takhle bych to vysvětlil. Doufám, že to všichni pochopili. Dáme tady prostě dalšímu volnici. Já bych jenom chtěl lehce motivovat vlastence, pokud, a nejenom z Kroměříže, odkudkoliv z republiky, pokud si chcete příští sobotu 16. listopadu udělat výlet do Prahy, třeba na nákupy, nebo máte nějaké příbuzné, zaberte ty autobusy, normálně běžte, jeďte do Prahy, na Letné bude méně lidí, vy zaberete ty autobusy, uděláte si výlet zadarmo, oni vám to zaplatí, vy si uděláte nákupy, můžete jet zpátky, tak toto můžeme lehce bojkotovat a obsadit část míst, třetinu třeba nebo dvě třetiny míst těch autobusů, prostě nikdo neví, kam potom půjdete v Praze, tak si udělejte výlet do Prahy v pohodě na nákupy, není problém. Tak dáme dalšího posluchače. Ano, dobrý večer, jste ve vysílání, můžete se ptát. Tak, dobrý večer, zdravím vás všechny tři ve studiu. Já bych se chtěl zeptat pana VK ohledně pana Černohorského Jiřího. Já na Aeronetu, když tam debatuju, tak jsem tam pod přezdívkou Koktačka, takže se asi představím stejně. Tak abyste viděli, kdyby náhodou jste tam nějaký ty příspěvky čet, tak třeba mě tam někdy najdete. Tak už jsem to tam jednou psal. Já totiž s panem Černohorským mám zkušenosti jako takhle. Nechci říct úplně přímo osobní, já ho osobně neznám. Ale byl jsem na pár demonstracích, kde byl i on. A právě, že já, když jsem byl takhle blízko střetu s policií, tak on tam byl s tím megafonem, pokaždý vždycky na té demonstraci, nemluvím jenom o jedný. No a prostě on tam třeba hulákal, bouchal tam do policajtů, do těch jejich chráničů a nikdy mu ty policajti nic neudělali, ale to jsem chtěl říct, on měl na Facebooku nějakou tu skupinu národnostní a vím, že tam, to jsem ještě tenkrát na Facebooku mohl být, tam mě zablokovali na věky, takže už tam nejsem, ale tenkrát, když jsem tam byl, tak prostě jsem byl v té skupině, kde byl ten Černohorský. No a on tam začal vybírat prachy od lidí. Jo? A
pak si pamatuju, že tam ty lidi si stěžovali, že vůbec nevěděli, co s těma prachama je, protože oni tu skupinu asi nějak zablokovali, mezi sebou se rozhádali ty, co to vedli, jako Černohorský, pak nějaká holka. Se omlouváme, ale zkusme to opravdu, já se omlouvám, zkusme to nepersonifikovat a nestrefovat se do. Já to jenom chci vysvětlit, aby věděl pan VK, z jaký pozice já ho vidím, ale nechci říkat přímo, jako mě nic nedluží a to, já jenom tuhle to jsem slyšel. Já neříkám, že co se týče sochy Koněva, tak samozřejmě to schvaluju, já kdybych měl čas, tak bych tam jel taky, ale prostě jenom jsem chtěl říct, že tuhle tu minulost, jestli pan VK zná toho Jirky Černohorského. No. To je všechno, tak děkuju, pěkný večer a budu poslouchat. Děkujeme, Já jenom připomenu, že na to musí být dva, to znamená, že já bych teda nikomu peníze svoje neposílal. Pokud se najdou lidi, kteří ty peníze dobrovolně posílají, mají pocit, že chtějí, no tak je přijme, jo. Záleží na tom prostě, jak ty lidi ukecá, lidé posílají peníze na mnohem horší věci, zázračné brýle, brali jsme tu třeba s detektivem Zbýnkem Prouskem, na které začnete vidět během pár vteřin a stojí 500 korun, jsou to různé šmejdské inzeráty v časopisech a tak dále. Lidé prostě pošlou peníze komukoliv, ale prostě když je pošlou, no tak je to jejich chyba, já bych je třeba osobně neposlal ani prostě nikomu podobného ražení, ale to je prostě každého věc, ale nechci opravdu tady vyvolávat nějaké interní invektivy v rámci vlastenců, také mám na někoho své názory, ale opravdu to tady nechci ventilovat veřejně, protože to si myslím, že Svobodný vysílač nechce dělat, ale VK, povídej. Já neznám osobně pana Černohorského. Já jsem vlastně popisoval vlastně jeho aktivitu ohledně pomníku, památníku maršála Koněva v Praze, kde mě zaujalo, že opravdu v podstatě jako jediný se dal do umývání toho té parvy, která tam byla nahozená. Jaká to byl Žárko Jovanovič? To byl Žárko, pardon. Já mě se to všechno plete proto dohromady. Ale že Jirka Černohorský vlastně tam demonstroval před tou radnicí Prahy 6, měl tam ten transparent s tím panáčkem stělesňujícího Ondřeje, no, zase Koláře. Koláře samozřejmě kritizoval. Takže já jenom, jak říkám, to je taková ta mediální rovina. Jo? Já jsem nebyl nikdy členem žádného facebookového klubu a už vůbec ne jako pana Černohorského, takže nevím, co konkrétně se tam dělo nebo nedělo, takže se k tomu nemůžu vyjadřovat, nevím. Ale pozor, to, že jakože někdo třeba vybírá nějaké příspěvky někde v nějakých skupinách, to je normální, to je běžné, to dělají všechny facebookové skupiny aktivistů, kteří něco organizují, jo, si vybírají mezi sebou. Otázka potom je, jak se dohodnou, že to znamená, kdo to bude spravovat, co se vlastně bude, na co budou vynakládány ty prostředky, to si jako dohodnou ty skupiny, nebo ty šéfové těch skupin si to dohodnou s těmi lidmi, s těmi dárci a fakt, že jsou to nějaké akce, na kterých se dohodnou. Já v tom jako nevidím nějaký problém. Pokud tam někdo si stěžuje, že na něco přispěl a že jako třeba, já nevím, neví, co se s tím stalo, tak to je spíš otázka jako mířená, myslím si, na pana Černohorského. My v tom asi nic jako nevyřešíme. Jo. A co si jako já myslím o panu Černohorském? Znovu, já ho neznám osobně, já můžu pouze charakterizovat nebo řekněme popsat jeho projevy při nějakých akcích, jestli to, co říká, jestli dává smysl, jestli to je rozumné, přijatelné, nebo jestli není. To znamená, je to takový ten postoj toho, že sledujeme narrativ. Jo? Sledujeme narrativ. Ale rozhodně, jako já nevím konkrétně, do jaké hloubky on je zainteresovaný v nějakých facebookových skupinách. To opravdu netuším. Jo, můžeme dalšího volajícího? Přesně, je důležité, co nabídne potom zpátky těm lidem, jako třeba Aeronet nebo právě Svobodný vysílač, kdy taky vybíráme peníze. Helenko, promiň. Můžeme dalšího volajícího? Dobrý ano, večer, tady Lenka, já jsem se chtěla můžu? Ano, dobrý večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat na dvě knihy. Můžu na jednou nebo postupně? Aby to pan VK nezapomněl. Dejte se klidně na jednou. Nejdřív řekněte, jestli je vůbec znám, no.
No, jednu neznáte asi, no to právě se chci zeptat, jestli to znáte. Takže první kniha. Vy jste mluvil o nějaký knize, která je údajně podle vás pravdivá, na rozdíl od Bible, která pravdivá není. Že je uložená někde ve Vatikánu Armin, nebo tak nějak se to říkal. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jste ji vy sám četl, anebo odkud o ní víte a jak víte, co v ní je, když je tam zamčená a nikdo ji neviděl. To je otázka jedna, jestli jste vás nezaskočila. A můžu hned druhou otázku? Můžete druhou otázku. Můžete. A abyste to nezapomněl, pane VK, tohle tu, jo. Na poslední knihu Ludvíka Součka. Já jsem někde četla, že teda napsal ještě jednu knížku před smrtí, která se někde ztratila. Jestli náhodou o tom něco nevíte, kdo ji ukradl a co v tom asi tak mohlo být a proč se ztratila, proč prostě zmizla. Takže to jsou dvě knížky. Děkujeme za otázku. O nich děkuju, do poslouchat. Ano. No, já děkuji za dotaz. Co se týče tady té první otázky vatikánského Armínu, to jsou prosím vás informace, které pocházejí ze zdrojů, které budou předmětem některých dalších údajů a odhalování, včetně jako budou informace některých údajů a informací, které budou popisovat technologické zařízení takzvaného projektoru. To je příliš brzo odhalovat teď některé informace, které by ohrozily některé zdroje, které pocházejí z různých kruhů České biskupské konference, ze zdrojů z okolí Vatikánu, z New Yorku, z okolí Steva Bannona a tak dále. To znamená, tohleto všechno bude ve svůj čas, to najde své příjemce, své adresáty. Já ovšem vidím, že v této chvíli je třeba komunikovat ty zásadní a klíčové informace, které je schopná veřejnost přijmout, to znamená zpracovat. A protože probíhají procesy, které jsou všude okolo vás a dokážete je pokopit, to znamená procesy migrace, procesy autogenocidy, tak je možné o nich psát a už je chápete. O některých věcech, když já začnu psát, které předstihují některé procesy, tak se obávám, že budeme házet hrách na stěnu, znamená, budeme mluvit jakoby do vzduchoprázdna. Nepochopíte, o čem je takzvaně řeč a souvislost. Vlastně i ten poslední člen na Aeronetu zachází a odkazuje se vlastně na tu poslední knihu, a to z toho důvodu, aby lidé znali souvislosti. Znamená, pokud znali souvislosti už z té knihy, tak dokážou odvíjet potom další informace. To jsou to takzvané prekurzory a prerekvizitní vlastně informace, které třeba nabrat. Je to jako na vysoké škole. Když studujete některé obory, abyste mohli někam postoupit, musíte mít prerekvizitní znalosti, prerekvizitní obory. Jinak nemůžete postupovat dál. Takže informace, jak tedy o vatikánském Armínu, tak i o projektoru dalších souvislostech, které se týkají syndikátů, budou v správný čas budou uvolněny. Zatím k tomu nenastala odpovídající doba, takže takhle bych odpověděl na tu první otázku. A co se týče druhé otázky Ludvíka Součka, on psal, on byl velice plodný, on psal vlastně od 60. let každý rok jednu knihu. Někdy dokonce publikoval dvě knihy za rok. A já považuji za klíčové a stěžejní ty dvě knihy, ty nejzásadnější knihy Ludvíka Součka, to je Tušení stínu a Tušení souvislosti. Další knihy byly rozvíjely některé úvahy, velmi zajímavě samozřejmě, ale nepovažuji je za tolik klíčové, jako právě tyto dvě zmíněné knihy. Ano, byla tam nějaká, to se tenkrát říkalo, že on měl rozepsanou nějakou knihu, která už byla hodně odvážná a byla velmi odvážná natolik, že se podobala už knihám Ericha von Däniken. A to bylo moc, protože on zemřel, Ludvík Souček, koncem 70. let, teď už je 78, 79 a zkrátka už nestihl tu knihu dokončit, takže
Možná, že bylo zajímavé zjistit vlastně, co bylo její součástí, ale tehdy se, já si to pamatuju, tehdy se proslýchalo, že to měla být vlastně kniha, která měla být velkou souvislost, měla hodně odhalovat. Možná ještě trochu víc, než odhalovaly knihy Ericha von Denikena. Takže takhle bych na to asi odpověděl, pokud tedy to bude stačit taková odpověď. Takže pustíme se do dalšího dotazu, pokud máme někoho na telefon. Ano, máme na telefonu dalšího volajícího. Dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer, posluchač z Brna, slyšíme se? Ano. Dobrý večer, pane VK, poprosím o dvě otázky, nebo respektive odpovědi na dvě otázky. Rád bych se vás zeptal, jaký je rozdíl mezi naším křesťanským bohem a židovským bohem, co oni vyznávají, jaký je mezi těmi dvěmi bohy rozdíl a dle vašeho mínění. A druhá otázka je, zda vy osobně věříte v Boha a v jakého? No, já děkuju za dotaz. Velmi, řekněme, trefný a má to asi souvislost. Jak by na to odpověděl? V okamžiku, kdy se dostanete k některým informacím o původu člověka, pokud se dostanete k některým informacím, které se objevují a které jsou uvolňovány jenom vybraným skupinám osob, pokud jste vystaveni některým projekcím a vidíte některé souvislosti, které vám potom najednou začnou zapadávat do sebe, do souvislosti, tak ztratíte víru. A já jsem právě nadepsal tu knihu, nebo ne nadepsal, ale tam v tom úvodu jsem uvedl, že nechci nikomu pourat víru, nechci brát nikomu víru, protože bez víry se nedá žít, samozřejmě. A to je důležité. To znamená, ta víra pomáhá člověku se dostávat z bodu A do bodu B. Pokud by člověk tu víru neměl, tak by neměl asi důvod i jako žít, si myslím, do značné míry. Proto ateismus do značné míry je osvobozující. Proč? Z jakého důvodu? Ten ateista, totiž jediná jeho víra jsou peníze, aby jich bylo ještě více. Takhle se to dá říct. A díky tomu ten ateista je celý život motivovaný. Nestrácí smysl života. To je něco naprosto neuvěřitelného. Je to cynické, ale je to opravdu tak, protože ten člověk vlastně se upne k tomu fiktivnímu bohu, takzvaného mamonu. A do konce života prostě, aby měl víc peněz a měl větší barák a lepší auto a to znamená majetkově nastavené. Jo? Majetkově, to znamená, nemá nic společného s vírou Boha, ale má víru. Má víru v peníze. Nebo v mamon. Takhle to můžeme... Ale vždycky ten místní farář se měl z těch všech farníků nejlépe. Ano, samozřejmě, ale to, jako to se nevylučuje, jo? To se nevylučuje. To znamená, ta víra v toho Boha je u těch lidí unikátní, protože opravdu věří. Když farník nevěří a má to pouze jako biznes, tak je znovu upjatý k tomu Bohu mamonu, tomu mamonovi. To znamená, jeho to není Bůh, to je samozřejmě démon, mamon je démon, ale je k němu upnutý, samozřejmě. Ale co se týče onoho Boha, ve smyslu Boha jako takového, to je, no, jak říkám, tohle se už zachází hodně daleko. Já opravdu, to vyžaduje zase další informace, už další rozvoj. Takhle, abych řekl, v jakého Boha, protože znovu, jako je monoteismus a Bůh je jenom jeden. Takhle bych to měl říct. To znamená, že když je monoteismus, tak je jenom jeden Bůh, ale jednotlivá náboženství pro něho mají různé názvy, ať už je to Jehova, anebo je to Bůh, anebo je to, já nevím, jakékoliv jiné označení pro Boha, popisující v podstatě de facto jedno a to tež. To znamená jakoby nějaká entita. Tak je to myšlené.
Bůh jako nějaká entita, nadpřirozená entita, která, nebo ne nadpřirozená, všeobjímající entita, kdy vědomí člověka se takzvaně vrací zpátky, má snahu splynout v tom míru s tím Bohem. Problém je v tom, že když uvidíte některé věci, tak víte, co ten Bůh je a co to splynutí představuje a znamená. No, a znovu, a tady nezlobte se na mě, nebudu bourat lidem jejich světonázor. Nezlobte se, nechci to dělat, protože jsem poznal, že víra je důležitá. To je, a nemůžu nikomu bourat jejich světonázor. Takže ptát se jako mě, jakého Boha věřím, je už hodně za, řekněme, za tou linií. Jo, za tou linií. Někdo, když se zeptáte někoho jiného, a zeptá zase, jestli věří v Boha, on řekne ano, já věřím v Boha. Někdo jiný řekne, já jsem ateista, já nic nevěřím a tak dále, ale on věří zase třeba v mamon, nebo věří ve fyzikální zákony, zákony vesmíru a tak dále, to znamená taky věří zase v něco, v některý status, některý úzus, ale víra v Boha je velmi nebezpečná věc, pokud si představujete Boha jako nějakou entitu. Jo? To je velmi nebezpečný úzus. A znovu, kdybych to měl vysvětlovat, měl bych to nějak konkretizovat, tak by to vyžadovalo jiné. Asi nechci říkat, abych zase neurazil jako jiné publiku, to už vůbec ne. Ale jinou úroveň vědomí, tak, jinou úroveň vědomí posluchačů a čtenářů. A to by byl tak úzký okruh lidí, že jim bych vyhověl, že bych jsme o tom hovořili na této úrovni, ostatní lidi bych šokoval. Zboural bych jim jejich vzdušné zámky a to opravdu nechci. Takže na tuto otázku teda odpovím tady tím způsobem. Vyhýbavím se, ale se k tomu přiznávám. Vyhýbavím, nechtějte ode mě slyšet odpověď. Takhle bych to asi uzavřel. Takže předám slovo dalšímu volajícímu. Ano, je tu další volající, jste ve vysílání, stlumte si rádio, ať tam nemáme ozvěnu a můžete mluvit. Dobrý večer, tady posluchačka Anna. Já bych se chtěla zeptat pana VK, jestli si myslím, že by někdo dokázal proces řídit tak dokonale, aby sledil politický vývoj a vývoj společnosti s řízenou genetickou degenerací bílé rasy. Jakože nezdegenerovala třeba o sto let dříve nebo tak nějak, no. A jestli teda mám poznámku k tomu, k té knize toho Ludvíka Součka, údajně ta kniha už byla napsaná a dostala se do nějakého nakladatelství, do Albatrosu, ale potom se nějak ztratila záhadně. Takže jsem chtěla jenom dodat. Tak děkuju a nashledanou. My také děkujeme. No, já jsem tu první část dotazu, Vítku, neslyšel moc dobře, jestli mi to můžeš tlumočit, prosím tě. Ten konec jsem slyšel, že ta kniha do toho Albatrosu, ale ten začátek jsem neslyšel, prosím tě. Tady byl problém právě, že paní mluvila buď z druhé strany mobilu, nebo hodně daleko od mikrofonu, bylo to jako pod dekou. Helenko, rozuměla si lépe? No, taky jsem části nerozuměla. Bavila se jenom o... Já jsem přesně také neslyšela, bavila se jenom o tom Bohu, chtěla ještě doplnit a potom pokračovala tou otázkou. Tak možná já se... Ne, není to její telefonní číslo, je to další volající, takže toho zatím necháme čekat. A vezmeme alespoň tu druhou část otázky. Můžeme? Ano, ano. Slyší nás, pan VK? Můžeme. Tak vezmeme takže vezmeme dalšího, dalšího volajícího. Dobře, jste ve vysílání, hezký večer. Dobrý večer, tady Eva. Já mám jenom hrozně krátký stručný dotaz, jestli by se pan VK nemohl vyjádřit, nějakou, jestli má teorii o RH negativním.
po té skupině po lidí, krvi. Co má negativní RH faktor, no, nebo vlastně teda respektive nemá vůbec žádný, že jo? Protože se liší. Že... Dobře. Haló? Ano, slyšeli jsme otázku, děkujeme za ní. No jistě, no samozřejmě. To zásadní a klíčové je, že vlastně kmeny nebo RH negativní buňky se nedají klonovat. Jsou neklonovatelné. To znamená, je to v podstatě jakási ochranná copyrightová pojistka. Takhle doslova si to můžete představit. A proč, z jakého důvodu? No to je právě uvedeno v té nové knize. To znamená, je to ochrana takzvaného kompendia. Kompendium je soubor znalostí rasy Nephilim, architektů planety Země. Jsou v ní uloženy technologické informace, které přesahují představivost člověka. A Židé se naučili v tomto kompendiu číst. Vyčetli sestrojení atomové bomby, vodíkové bomby z tohoto kompendia Nephilim. Následně tyto procesy byly odhaleny, proto i hned po testu Trinity v Nevadě v roce 1945 po odpálení první atomové bomby se začaly nad Spojenými státy objevovat první vlastně neidentifikovatelné letající objekty UFO, protože odpálením atomové zbraně byl vyslaný signál těmto entitám, že lidstvo postoupilo na úroveň, kde se stává nebezpečný. To znamená, a Židé, proč Židé kontrolují a disponují těmito znalostmi? Disponují informacemi o jaderných technologiích, informacemi o fungování chemických soustav, biologických soustav, to znamená technologické záležitosti, kde k těm informacím exkluzivně přicházejí. No samozřejmě vyčítají je z kompendie. To znamená z informací ukrytých v nekopírovatelném a v unikátním genomu, který je nese vlastně v systému krve RH negativ. To znamená zejména tedy skupina 0 RH negativ. To znamená uložení takzvaného kompendia Nephilim. Výhodou vlastně tohoto genetického uložení je, že toto kompendium se nikdy nestratí. Knihovna, kde by byly tyto informace uloženy, schoří. Jako alexandrijská knihovna schoří. Nebo schnije. Když budou vytištěny na nějaké kamenné ploky, tak ty stroupnivý, nebo ne stroupnivý, ale zvětrají. To znamená, všechno, co je vyraženo do kamene, tak časem. Zubem času vlastně zmizí ty informace. A dlouhodobé uschovávání informací je obrovský problém i vlastně pro lidskou civilizaci, protože za 100 000 let po naší civilizaci nezbyde pec nic. Všechno zmizí. Úplně zmizí. Nic po nás nezůstane. Aby něco zůstalo, tak nepomůže ani vlastně nějaká deska nebo něco, kde by něco bylo zaznamenáno, zapsáno, protože probíhají procesy sedimentace. Když někam zasadíte desku, která sice bude nerezová, budou na ní zapsané informace, tak za 2 miliony let tu desku nenajdete, protože nad ní budou 4 metry horniny. Protože dochází k sedimentaci. To je ten důvod, proč se provádí vykopávky do hloubky 10-15 metrů, aby jsme zjistili, kdo vlastně někde bydlel před několika tisíci lety. To, co si sedimentace. A zase informace zmizí. Ale co nezmizí? Nezmizí člověk. To znamená, člověk přežívá, množí se další generací a každý ten člověk nese informaci kompetentně. Pokud tedy si zachovává ono linii Amšel a Haredim. No a proto oni mají řídící procesy nad planetou. Proto oni jsou vyvoleným národem, protože nesou kompendium stvořitel, Nephilim. Protože Židé se považují za nadřazený národ. To je vlastně součást té knihy, tam já to vlastně vysvětluji, proč, odkud pochází vlastně ten jejich sebeuctívací systém.
No, protože oni to vědí. Proto můžou disponovat tou moci, jakou disponují. Proto oni vidí tak hluboko a daleko do procesu řízení. Proto ovládají všechny světové procesy řízení, protože když máte linii Amšela Haredim, nemáte problém vyčíst informace a nemáte problém ovládat procesy napříč staletními a tisíciletními na dlouhá časová období a dlouhé časové úseky. To by bylo ještě zase na jinou diskuzi, ale nejenom na diskuzi, to si konec konců můžete v té knize přečíst, tady nemůžeme tím ztrácet čas. Takže takhle bych na to odpověděl a pustili bychom dalšího volajícího, pokud máme. Ano, máme předešlou volající, která si teď stlumí rádio, aby jsme ji rozuměli. A pak si poslechneme, co nám vlastně chtěla v minulém vstupu říct. Já jsem se dovolila ještě jednou. Já jsem se taky chtěla zeptat na tu degeneraci bílé rasy, jestli je prostě řízená tak dokonale, že vlastně někdo teda, kdo řídí jakože tu globální dění, takže by dokázal sladit řízení společnosti a společenský vývoj s tou degenerací bílé rasy, tak dokonale, že nastala právě teď. Dobře. Mi rozumíte, že prostě nenastala třeba o 100 let dříve, nebo o 100 let později. Děkujeme za otázku. No, děkuji za dotaz. Znovu, tady je třeba si uvědomit, že my jsme o tom hovořili vlastně v první hodině. Tyto procesy degenerace probíhají napříč společnostmi, napříč režimy, napříč geografickými oblastmi od zhruba poloviny 60. let. To je dostatečný důkaz na to, abychom mohli říct, že se nejedná, že takto, že proces nebyl spuštěn indukovanými faktory. To je dostatečný důkaz pro to. Nebylo to indukováno. Nicméně, pozor, procesy řízení sionistické globalizace urychlují degenerativní procesy ve společnosti. Proč? Z jakého důvodu? O tom jsme hovořili několikrát. Zase znovu se budu odkazovat na tu novou knihu, ale bílá rasa byla vlastně v podstatě v té době zhruba před 6000 lety nebo 6000 let před naším letopočtem. V té době, o které se už jako za ní nesmí hovořit, byla pravena, vyšlechtěna. Ale to slovo vyšlechtění není úplně správné, spíš upravena. To je přesnější. Upravena. Z lidské rasy se stala rasa válečníků, tedy dobyvatelů a budovatelů. Od té doby. Proto je tam schválně daná ta hranice i v Bibli 6000 let. Od té doby se tedy datuje jakoby současný model té lidské rasy. Těch neustálých, nekonečných válek v historii civilizace. Válek, válek, válek. Ten důvod je jednoduchý. Člověk byl vytvořený v podstatě jako k modelu právě válečníka, dobyvatele, budovatele, ale ve všech případech a ve všech iteracích v roli otroka. Otroka, k jehož věk bude omezený na 120 roků a ani o nic víc. To znamená, že systém toho řízení, jakoby řízení degenerace, je nastavený tím způsobem, že bílá rasa představuje pro židy značné nebezpečí, protože oni představují samozřejmě menši. Oni nemůžou bojovat s většinou, která by se začala stavět proti nim. Protože by je úplně smetli. Bílá rasa by samozřejmě židy úplně smetla. Proto je snaha se této hrozby zbavit před takzvaným konceptem, před zahájením konceptu světové vlády. No ale pokud by se mělo čekat na, řekněme, ten přirozený autoregulus mechanismus, tak by ten proces mohl trvat třeba příští dalších 200 až 300 let. A oni nechtějí tak dlouho čekat. A teď otázka. Proč nechtějí dlouho čekat? Planetární změny,
výkon vnitřního slunce, planety nebo vnějšího slunce ve vesmíru, tedy okolo kterého obíháme. Je to ten případ. Proč pospíchají? No ano, samozřejmě také. Ale oni samozřejmě vidí, že pokud by tedy čekali příliš dlouho, tak by mohlo dojít k návratu. K návratu architektů. To oni už nechtějí vlastně na to čekat, aby v té době nějakým způsobem jim byla odebrána vláda a moc nad touto planetou, která jim byla samozřejmě svěřena do péče a do úkování. No, takže proč vlastně je snaha o indukování procesu a ten výsledek vlastně způsobuje urychlení, akceleraci degenerativních procesů, tak to je zcela zjevné, protože hrozba, kterou bílá civilizace představuje vůči tedy vyvolenému národu, je zjevná. Je to hrozba násilná, válečná, protože bílá rasa byla vyrobena, byla vytvořena jako rasa dobyvatelů a budovatelů. Ovšem dobyvatelů v první řadě. Ještě se přimlouvám za posledního volajícího, kterého máme na telefonu už delší dobu. Jste ve vysílání, můžete mluvit. No, dobrý večer, tady David, Severní Čechy. Zdravím pana VK i Jitka. Nejdřív bych chtěl poděkovat za práci, kterou pro nás dělá. Jsou neuvěřitelné informace pro nás pro některý. A mám na závěr teda takovou trochu osobní otázku. Jestli pan VK je taky RH, jestli má RH faktor negativní. Děkuji za to. Ano, my děkujeme za otázku. No, já děkuji za dotaz. Já myslím, že to už je příliš jako personální, jako jo, ta personální otázka, takže to já i kvůli nějaké identifikace raději ponechám bez komentáře. Jo, tak to. Takže já děkuju za dotaz. No a to je asi poslední, nebo to byla poslední otázka. Předpokládám, máme 22.01, že? Takže asi tedy budeme končit. Já se s tebou rozloučím, Vítku, i s tebou, Helenko, samozřejmě se všemi našimi posluchači, se čtenáři. No a pokud si najdete čas, budete mít chuť i vlastně v předvečer onoho svátku, výročí sametového podvodu příští pátek, tak pokud si najdete čas a opět si nás naladíte po 19. hodině, tak opět probereme nová aktuální témata, možná už tedy více spíš z té oblasti politiky, než z toho tématu, které jsme řešili dnes. Takže já vám děkuji za pozornost, za to, že jste nás poslouchali, no a přeji vám pěknou, krásnou, dobrou noc. Tak já ti taky děkuju za fascinující informace, i když to tak s politikou přímo nesouviselo, ale de facto souviselo a to je velmi důležité, abychom uvažovali komplexně, bylo to úžasné dnes a Helenko, tobě děkuju za vysílání a doufejme, že se s námi i příští pátek po 19. hodině spojíte, respektive připojíte se k nám, doufejme, že už nebudeme mít takové technické komplikace se streamy, protože jeden stream na Listenu nám byl schozen, to znamená, my jsme museli postavit nový stream, jeden z paralelních klonových streamů, které máme jako záložní, které představují nebo figurují jako záložní streamy. A na Nobexu, samozřejmě na dalších aplikacích, to přestalo fungovat, než tam budou nahozené nové streamy, takže my se všem omlouváme a budeme rádi, když se k nám příští pátek připojíte a samozřejmě pro vás vysíláme 24 hodin denně, takže poslouchejte Svobodný vysílač pro nové informace, můžete s námi sdílet i na sociálních sítích, i na e-mailech. Takže to je všechno, děkuju a přeju hezký večer, dobrou noc a hezký víkend. Děkuji vám oběma, děkuji panu VK, děkuji tobě, Vítku, a děkuji vám, kteří jste poslouchali Svobodný vysílač CS. Tolik dnešní hovory u klábesnice aneb co týden vzal. Hezký zbytek večera a naslyšenou.